pouštím se do poslední mise nebo scénáře Heroesech jedničce. Trochu se toho bojím, jestli tady vývojáři neudělali takovou tu speciální akci, jakože do posledního levelu to bude OK a potom to bude strašně těžký, tak jsem zvědavý. Takže scénář 8, Král výšin. Poslední bitva. Při tři poražení šlechtici sebrali poslední zbytky svých vojsk a uzavřeli proti tobě spojenectví. Jestli se ti podaří získat na svou stranu draky, všichni ostatní šlechtici se ti vzdají a budeš moci ovládnout zemi. Musíš dobít silně hlídané dračí město na malém ostrově uprostřed této oblasti a konečné vítězství bude patřit jen tobě. Takže uprostřed jsou draci, který musím sejmout a oni se mě pak všichni budou bát. To by mělo být jednodušší než zabít všechny ostatní. Ale zřejmě, jestli to náhodou nebude tak, že musím nejdřív zabít všechny ostatní, abych byl tak silný a potom dokázal zabít draky. No. To bude asi horší. Takže tady něco vyrobím. Kolik mám peněz? 10 000. Já chci samozřejmě všechno, tady vidím, že všechno mít nemůžu, takže střelnice, to je jasný. Rovnou si někoho najmu. Tady ty vidláky nevím, jestli mám najímat, protože oni stejně nikam nedojdou, takže já si je teďka najímat nebudu, ale dám si trošku potichu. A začínám v prvním dnu, doufám. Ve druhém. Co je tohleto socha? Hele, tady bude zase nějaký obelisk, nějaká specialita, jestli... No jenže jsou tam tři nepřátelé, všichni proti mně. Předtím se aspoň trochu mydlili mezi sebou, no. Teďka už to bude horší. Tak já to do nejdřív tady rozkoumám. Nad tebou se tyčí velká socha anděla. Na jednu oči anděla se otevírají a tvé jednotky oslavují zvýšení jejich odvahy. Chybl. 6 rtuti. Takže já na něj vlítnu, kolik jich tam je. Houf, no už zase. Já jsem to sice nikdy nevěděl. Hele, přeje velký úspěch a chtějí se přidat. No už jsem nebezpečný, už se mě bojí. No samozřejmě, že tam nedojdu o krok. A sem dojdu. Taky ne. No, to zase začíná. A já bych si mohl, no jo, ale když si teďka narodím novýho hrdinu, tak ten nebude mohl dělat nic, že jo. Nezabije ani tady ty vidláky, který se když tak přidají, no. No tak nic, no. Jdeme dál. Takže podíváme se. Obelisk. Přicházíš k obelisku, který je vytvořen z neznámého druhu kamene. Pod tvým upřeným pohledem se začal povrch obelisku měnit a ve struktuře kamene si rozpoznal kousek ztracené starobylé mapy pokladu. Rychle si skopíroval kousek mapy do zápisníku pro budoucí použití. Mapa po chvíli z povrchu zmizela. Tamhle dole jsou pampelišky a vlevo nahoře stromy s nějakou skálou. To moc nevidím. Vezmeme si tady, jo. Takže co teď? Po prohledání okolí si našel ztracenou truhlu zlata. Můžeš si vzít zlato nebo zlato rozdat mezi rolníky a získat zkušenosti. 2000 korun nebo 1500 expů. Tady nikdy nevím. Nevím. Asi si vemu expy, abych byl silnější. Ale zase, když si nevemu... No je to takový na dvě strany. Buď budu mít prachy a nakoupím si za to nějaký vojáky, anebo budu mít expy a budu mít silnější vojáky. No, teď baborať. No, asi vemu ty expy. Obraná síla plus 1. To je asi lepší, že mají jako všichni mají vlastně obranu plus 1. Když to, kdybych si vzal prachy a koupil někoho, tak všichni nebudou mít plus 1 a budou mít jenom o někoho navíc. A ani ne o moc, no. Takže asi ty expy. I když ze začátku kdo ví, no. Houf peasantů, tak budete se bát. Taky se bojej. Takže přijmu. 123 už jich mám. Tady si vezmeme nějaký drahokamy.
ale tamhle nahoře vidím nějaký nohy. Nevím čí. Tyhle to nebudou. Tyhle jsou takový světlý nohy, to by mohly být taky. A sakra! Houf archerů, těch se bojím. Takže já bych šel spíš sem a tady na to a sem už se nedostanu, tady je tady nějak moc zadarmo. Tady bude něco o to hlídat. Takže, co tady postavíme? Kouzla bych mohl taky. Kup hrdinu, tady ty dobrý věci tady nejdou postavit, no, takže to je přesně úplně na prd. No, takže bych toto... Ne, já postavím asi věž kouzel, abych si tam rovnou vzal nějaký kouzla, koupil knížku, když půjdu kolem. Jak to tam vypadá? Lep, klení, svatý. Klení, minimální škody, no. Ale... Musím dát další den. Takže já se tady stavím. Koupím si knížku za 5 kilo. Jo, rovnou tam něco můžu postavit. Ještě větší věž. No, já to asi nechci. Nebo chci. Putika, zvyšuje odvahu jednotek, když brání hrát. Špiony, můžu se dívat na nepřítele. Tady chci vodu, aby se tady rodilo víc lidí. Takže voda. Vlítnu sem. Klasika. Hele, já jsem na ně došáh. Přijmout. Takže už jich mám 171. A já se ještě podívám na toho hrdinu, jestli tady mám něco. Co tady mám? Nic tady nemám. Útok 1, obrana 3. Tak mám větší obranu, no. To je taky dobrý. Už to trošku díl myslelo. Vezmeme si XP. Útočná síla plus 1. Tak. Jo, ona je tady konec obrazu. Aha, tak proto to bylo takhle za rohem. No, jo, no. No, takže co? Já jsem tady dolů to vede, nahoru to nevede. Takže já jsem tady obklíčený těmhle archerama. Těch se bojím. Těch mám jenom 12, o nich má houf. To je hodně asi, když mi tady přibylo houf těch vidláků. No to by mě ukuchal, jako když bude rozdělený na hodně částí. No to vůbec nejde, můžu utočit. Takže bych to jen tak zkusil. Protože on tam tudy nedojde. No to je hodně. No tady bych ale mohl nakoupit nějaký zloděje třeba. Jenže já mám ty vidláky, oni mě zase zdržujou, že jo? Já chodím kvůli ním pomalu. Že bych si koupil jednoho toho hrdinu a měl ho jako průzkumníka aspoň. Protože s tímhle chodím pomalu. To by šlo, to by asi byl dobrý nápad. Stavěl jsem tady teďka něco, nebo nestavěl, no. Já už asi nic ani stavět nebudu, protože hledat ty kouzla. A já tady nejsem. Takže je mi to na nic. Takže jsem tady koupím hrdinu. Za 2,5. Rytíř nebo barbar. Potřebuji někdo, kdo chodí hrozně rychle. Jedno, nevím, co jestli nepoznám. To je prostě podle těch jednotek. Ne, není. Barbar chodí na poušti rychle, tak to by bylo dobrý. Ale to by tady taky někde mělo být napsaný, ne? Abych to věděl. To jsem našel někde na Wiki. Nevím, jak to poznat. Ne, tady má tady ty... Růzy. Ten je zase nekompatibilní. No a to mi je jedno, koho má. Ten vůbec nebude bojovat, ten bude jenom... Tak já si ho vemu. No moc se mi nechce. Bych potřeboval rychlou jednotku, to nevypadalo rychle. Tady ten bych měl... No, ty jsou taky pomalý. Tady jsou všichni pomalí vlastně. Tak to mi ani nepomůže. Ale potřebuju stejně nějakýho průzkumníka. Takže vemu si Barbara, kdyby tam byla poušť nebo něco. Jak je tohleto rychlý? Normál. A tyhle ty... Taky normál. Tyhle ty... Budou pomalejší. Taky normál. Ne, počkej, já koukám na něco jiného. Rychlost pomalá. A tady to, rychlost taky pomalá. Tohle. Střední, hele, no tak já jsem si vybral nakonec toho rychlého. Kouzla nepotřebuju, protože tenhle tečně by vyhazoval prachy. Stavil jsem něco. Já už asi nic nebudu vlastně stavit. Tohle kovárna?
A můžu postavit kovárnu, jsem si nevšiml, myslel, že tam bude křížek, anebo... Jo, počkat. To jako, že na to nemám, já myslel, že to ani vůbec nejde. To by bylo šedivý, že jo? No já už jsem to dlouho nehrál. Takže to já chci stavět. Tak. Jak vy jste rychlý, pomalý, že jo? Středně. A cože bylo to? Tohle je taky střední. A to bych si mohl vzít, já se s ním tam potkám a donesu mu je. Takhle. Takže sem bych došel. Tak na. Tak asi půjdu porozhlídnout dál. Já to tady ucpu, můžu chodit přes něj. Abych mu nevlez do cesty. No tak pak můžu odejít jako první. No. Tak. Já si to neuložím ještě. Tak jak to tady vypadá? Co tady ty potřebujou? Vyžaduje kovárna, zbrojírna. Vyžaduje kovárna, zbrojírna. Zbrojírna vyžaduje putiku chalupu. Putiku stavíme. A já teda tady tím průzkumníkem jdu tady žrát. Myslím, že se tady nakupují zloději. Tohle nevím, jestli úplně chci žrát tímhle tím, co se tam... No, uvidíme. Neuvidíme, dobře. No jasně, trolové. Já si tady někoho nakoupit. Vagón. Rozsvícené vagóny zlodějů se rozeznívají hudbou a hlasitým smíchem. Chceš najmout zloděje do své armády? Rychlá rychlost, hele. Tak to rozhodně chci. Za 2300. Hmm. Jsou celkem na prd, ale myslím, že se, když někoho seknu, tak on se nebrání tady s tím. 2500, kolik mám? Já nevím, jestli to chci. Za tolik peněz, já to asi nechci. To udělám takticky. Musí jednoho. Něco tady, špiony nechci. To už můžu tu zbrojírnu. Mně dojdou suroviny, takže to stejně nepostavím pak. Tak, tenhle ten, se chtěl podívat sem, co to je. Starý rytíř slavnostně prohlásil můj učeníku, naučím tě všemu, co znám, aby tě ti pomohl ve spravedlném boji. 1000 expů. No toto zrovna tenhle nepotřeboval. Doufám, že to dá i tomu druhýmu, ale asi ne, bych řekl. Tak hodný to nebude. No a já teďka tohle dám sem, abych chodil rychle. A tohle chci... Tak já to dám jim. Co to udělá s jejich morálkou, to nevím. Tam se neprocpu, takže se budu podívat teď dolů. No, takže já jsem skončil. Tady jsou samíky klopové a kdo ví co. Mě tady vyvraždějí hned na začátku. No, to je dobrý teda. Kolik jich je? Několik, no. Se nedivím, že jich je několik, když klopové mě sfouknou. Já se podívám sem. Ale taky to dostal dobrý, je to dobrý, útočná síla plus 1. No to je pěkný. Tak to já si nakonec ty zloděje koupím. Aspoň tam bude někdo, koho mi budou moct zabít. A půjdu asi tady na ty střelce, protože... Jo, kolikáte jeden? Sedmý, hele, no tak to si ještě dojdu pro jednotky. Kavalery mají růst plus 5. Jsou kavalerie. Ty nemám. Jenže já tam nedojdu. Nedojde tam třeba tenhle? On tam určitě nedojde.
počkat. Jo, takže tenhle nechce XP, tenhle chce radši prachy, ty jsou společní. A tady se aspoň nepodívám do tohohle, jasně, on to brání. Teď sem taky už nedojdu, no, takže teď si tady dám někde odpočinek. No, kde? Někde na půli cesty. Tady třeba v tom chroští. Já se tady podívám, co jde postavit, nemám na to prachy. 20 dřev nemám a mít nebudu, takže na to nemusím koukat. 20 dřev nemám. Potřebuji pilu. Ty jednotky bych mohl koupit už teď. Tohle. 10, to je trapný. Pikemeni. A nebo tyhle ty swordsmeni, co je lepší. 25, 4, 6. 7, 9. 5, 4, 6, 7, 9. Takže ty mečaři jsou lepší. Koupím mečaře. Kolik mám peněz? 200. To jsem asi nekoupil ani všechny, že? No, samozřejmě, že ne. Takže klasicky nemám nic. Co jsem ještě skáknul. Mohl bych tam ale postavit aspoň tohle. Lepší kouzla. Jak to na tom? Já nemám na to prachy, ale jinak na to mám všechno. Vypadá to, že možná i jo, potřebuji 1000 korun, tak to bych mohl ještě udělat příště. Takže sem si skáknu. Postavím tuhle tu věž. Slepej proti magie. Slepý. Cože to dělá? Vybranou jednotku nepřítel zasáhne slepota a vyřadí z pohybu. Doplním jednotky. Překrát. Energie 25, tak je to s těma dle. Energie 4, no. Ale odvaha zabít. Jaká to mám s tou morálkou tady teďka? Bonus. Jednotky 3 skupin minus 1, no, to jsem si přesně myslel. Takže když tyhle ty dám sem, tyhle ty si vemu. Úprava nic, dobrý, takže teď mám větší štěstí. Dvě skupiny nevadí. No a já budu muset jít do boje. Otázka, jestli jsem dolů nebo tamhle nahoru. Protože tam by se to dalo nějak obejít a dojít sem, jenže oni to tam budou bránit, nějaký takovýhle parchanti. Ty jsou ty artefakty. Proč jsem chtěl zapnout tam? Takže tenhle ten je blíž zase. Houf. Houf. No ono je to jedno, tak spáchám sebevraždu tady. A když si to teda uložím. Takže dáme si já 8. To by bylo tohle. Stavět tam nic nemusím. Protože nemám věci. No a teď se uvidí. Oni tam budou rozprostřený na 6 jednotek a to mě právě nezabije. Oni jdou ke mně. Přímo. Hezky. 47 jich mám. Tak, ty to vyzvedni. Tyhle ty jsou lamy, těch se nebojím, protože ty chodí pomalu. Já si to uložím. Teďka tady to šlo udělat takhle dvojklikem. To bych na ně měl došáhnout, ještě si myslím. Ale sakra se nebojej, jsem se taky doufal, že se budou bát. Ale nevadí, protože... Ještě já tady nemám nic zabíjecího. V té magii. No, nebudu se hejbat. Budu hlavně střílet, no tímhle bych se mohl hnout tady před tím, před něj, abych ho trošku bránil.
Tady tím asi, i když těchto je 46, to asi není, nejsou slabí, ale i chodí. No, teďka zrovna nechoď znova. Nepotřebuju úplně. Skip. Vidláci, vy můžete jít dopředu, vy tady stejně zdržujete. No, vy zdržujete stejně jako ty ostatní, ale to nevadí. Takže tyhle ty ohrožují, no počkat, tady jsou vidláci, ty ho ochránějí, takže já spíš zautočím někam sem. I když ty střelci jsou nejdůležitější. Vymazáno. Tebe tam nechám, ať si přijdou oni. 8 škod. Zabít. Ještě mi ho nezabil ani jednoho. Tak, mohl bych jít sice dopředu, ale já budu čekat. Budu vyčkávat. Tak tenhle ten, kolik jich tam je? 3. Já myslím, že by zabil těch 5. Jenže on tam nedojde, no tak zabije tyhle. Tak. Tenhle bych mohl, tenhle už je načatej, jenže mu bude šít stejně tady do těch vidláků, takže to je jedno. I když mohl bych je zabít, ale zase na druhou stranu. Pak by mi šili do těchto silnějších. A těchto jsou jenom 4. No, takže já kuchnu tohle asi. I když... Ne, kuchnu. On by mi zabíjel toho. No, on by můž... No, já nevím. Já zabiju tohle radši. Tak. Zkusím, jaký mají... No to asi nemám zkoušet, že ne. Energie 15. Oni jsou strašně slabí, energie 4 a zranění 1, 2. Energie 15, no to je nezabiju. Bych zabil tak 2. Ale takže bych měl štěstí a to mít nebudu, takže nic. Čekal, že budu zabíjet tam toho, takže je to dobrý. Kdyby byli chytrý, tak mi kuchnou tady toho, protože ten byl načatej. On nebyl chytrý. O, ten střelec už si nevystřelí. Takže je dobrý, jenom 18 vidláků. Který jsem stejně dostal zadarmo, takže to je v pohodě. Jo, teď už si tady nic nevyberu. Tenhle ten jde sbírat. 900 korun. Sběrač. 5 rtuti. A sakra, truhlá, to jsem měl nechat tam tomu. Proč jsem tak prachy si vemu? No. Taky dobrý. Tak už mám nějaký peníze, už bych mohl něco tady... Věž kouzel vylepšit. Jo, to potřebuje to dřevo. No, bez toho dřeva se nehnu. No, takže maximálně tady tu věž kouzel zase bych mohl ještě nějakou lepší vyrobit. Ale to si můžu nechat, to můžu postavit, kdy chci. To mě moc nezajímá. Tak pošlu průzkumníka. Tady někdo? Je. Houf vlků. Sebereme šutry, obsadíme si šutrolom. 2 za den. 12 šutrů. No, kavalérie. Kolik jich tam je? Skupinka? No, to je víc nebo méně než houf? Asi víc. Co to tady je? Tady něco je. Důl. Aha. Houf archerů na šutry. Ty vlci chodí moc rychle. Těch se trošku bojím. Ale zase, kdyby... Tady by bylo dobrý, kdyby byly hodně jako rozdělený na hodně jednotek. Já si to uložím. Docela se na ně cítím. Že to zkusím. No, je to sice rozdělený na hodně, ale pohodně. Někoho bych přilepil. Někoho přilepíme. A on dojde asi až ke mně, že jo? Tak přilepím tohle. Tenhle... Aris ne mě. Tenhle půjde Aris ne mě. Já přilepím toho nahoře. Doufám, že půjde jako první. Což asi nepůjde, když teďka hraje tenhle v prostředku. Jo, podle čeho? Někdo mi to radil, podle čeho je to, že hraje někdo. Jestli je to podle jejich rychlosti. Že to není podle pořadí. Zalepím tohohle a uvidíme. Tady toho bych chtěl... To neucpu, no. Alespoň to zkusím si stoupnout před něj. Nalákal jsem ho aspoň. Dobrý. Jak to, že mu to oplácí, když to nemá dělat? Když to je ten zloděj.
Vidlák to tady ucpe. On byl přilepený a stejně popošel, Parchant. Kapačka, kde je tady nebezpečný? Ty. On už se odlepil. Ještě, že ty zloděje mám, teda. Támhle toho se nebojím. Ten to neobejde. Tenhle je slabý. A tohle kuchnu na dálku, anebo... Mám ho kuchat takhle, ne, tenhle je taky slabý. Já ho zastřelím. Tak. No, 13 zlodějů. Je jich škoda. Ještě jsou tak měkký, slabý, že nelákali ty vlky. Další level znalosti plus 1. Budu umět dělat víc kouzel. Tady můžu sbírat věci. Nevím, jestli se mám jezdit, protože to tady může vyzbírat tamten. Jinak bych šel asi tady na ten... No na ten houf nechci, ty jsou blbí. Na ty střelce, takže já půjdu někam sem, tady nějaký barák. Ježíš, další vlci, o metr dál. Už mi docházejí ty zloději. Ale tady hromada dřeva, budu moc potom stavět něco. Já půjdu, počkat, já jsem chtěl jít sem, sakra. A tamhle. No, tak já půjdu sem a tamhle. No. Tam nemůžu, ale já můžu jít i za ně. Aha, no tak já jdu tady vyžírat, když mám tady udělanýho na jako vyžírače. Prachy. Tamhle jsou šutry. Jako vždy. Kolik potřebuji já těch dřev, abych tady něco postavil? Potřebuji prachy, jo, když jsem, mám být bohatý. Jo, takhle, ono to ukazuje jako, že škrtlí prachy, ale že nemám suroviny. 20 dřev, takže 15 dřev, to bych tam mohl nazbírat. Kolikáte jeden? Pátý, to bych ještě mohl stihnout do narození. Tak to já nebudu bojovat, já tady budu zatím vyžírat. 14 dřev? Třeba 15, jo? No, samozřejmě. Jedno dřevo mi chybí. Tak si mám tady. Tak. A teď můžu postavit něco pořádného. Ta katedrála chce... Kovárna zbrojí, ta chce 20 dřeva, ale 20 krystalů, no, tak to nenazbírám. Takže bojovou arénu, ale tyhle jsou taky dobrý. Takže máme. Kolik stojí jeden? Jenom 300, jo? Jsem čekal dražší teda. Tak dobrý, to budu nakupovat pak. A teď tady s tím, tady to bude někdo chránit. Pila. No, takže já půjdu potom na ty vlky, no. Tenhle ten sběrač sežere tady šutry. Tam se podívá tamhle nahoru, tady taky něco k sebrání, ale spíš bych šel tamhle pro šutry nejdřív. No je to asi jedno. Ale při cestě mi přijde tady to. Aha, to je konec obrazu. Klasika! Já prostě u všeho skončím o metr vedle. To už je aspoň po čtvrtý. A pak se podívám tady na ten poklad. To potřebuji nutně najít ten poklad. Tam bude, jestli tam bude něco pořádného jako minule. To bylo super. Já si to radši uložím před těma vlkama zase. I když mám tam návnadu v podobě zlodějů. Stejně. Já jsou nějaký slabší, jenom tady po čtyřech. Zase bych někoho přilepil. Aha. To jsem měl jenom jednou. Aha, já mám malý znalosti, jsem měl teda. Do prčic. Tak slepej, to znamená, že nebude chodit vůbec. Bude, hryzne. Bude, hryzne. Tam myslím nedojde, no, tak jednoho zabrzdí. Ale počkat, tenhle mimo chodit sem a tenhle ho majzne. Takže tenhle bude nebezpečnější. Slepej. Tak, možná jsem tam neměl chodit, protože on by tam možná nedošel. Ale nechci to riskovat, že by sekal do těch lučištníků. Že bych tam šel na něj. Zkusíme. Je sice slabý, no, zabil jednoho. Tenhle zabil 4, no. To je trošku rozdíl.
zapneme. Tenhle půjde po mně. A já ho radši zabiju. Sakra. Tamhle ten už se odlepil. Takže teď už já s ním nic neudělám. Bych tam chtěl poslat zloděje. A pak bude hrát tenhle a bude zabíjet zloděje. To se mi úplně nechce zase teďka už. Takže já se zlodějem radši nikam nepůjdu. On tady jeden vlk není nebezpečný. No, tohle je v pohodě. Spáchal sebevraždu. Tohle udělám a je to. Takže jeden pikeman a 7 zlodějů. To 420 zkušeností. Tak. Zaberu si nejdřív pilu. Kolik mám chození? Dlouho. Hodně chození. 2 dřeva za den. Pak ještě seberu 11 dřev. Podívám se tady. Tady mi prčit několik trolů. Mě zmasakrovali, ale já ty věci chci. Den 7. Se ještě... Nebo se nepodívám dolů. Já zkusím, asi si to uložím a zkusím se podívat, jak je to tady nebezpečný. No to bude asi hodně, protože je tam nějaký ten artefakt, no ježišmarja. Kdyby byli jeden, tak by to ještě třeba nějak šlo, ale oni teďka budou 5x házet, no. To je vražda. A nebo je to tak, když je zloděj u něj, takže on se nemůže hýbat. Něco takového ten zloděj dělá. Nestih všimnout, kolik jich zabil. Čekajte, já bych tady udělal minimální škody někomu. Oni se tam budou stát a čekat, až já k ním přijdu. Nejsou nějaký silný, ne? To bylo jednoho, že mi zabili. Když je jich málo, tak jsem asi na prd. No, 2 mi zabili, jednoho. No, oni padají jak mouchy, no. Právě díky tomu, že jich tolik. Možná, kdybych se je rozdělil na 2, ale já mám plnou armáru. Takže by to bylo výhodnější. Jak vypadají? Energie 40, sakra. To zkusím zabít toho jednoho aspoň. No. Proti magie svatý. Jednotka způsobí maximální škody. To úplně nepotřebuju. Proti magie to zruší nějaký kouzlo, že jo? Po ochrání před kouzlem. Tenhle tam ani nedojde. Jsem ho pomluvil a už se snaží. Jenže tady mezi těma šutrama... Nevím, jestli bylo výhodný, aby mě takhle tady vraždili tyhle ty. Teď si zhodil naposled. Cože? Cože? Má tupý to kopí. Co bych to řešil já? 400 zkušeností a 13 součišníků mi umřelo, no. To není dobrý. Já mám artefakt. Povedlo se ti zachránit malého chlapce před smečkou vlků. Vděčný otec známý šlechtic tě odměnil medailí odvahy. Zvyšuje odvahu. Nějaká odvaha. Odvaha. Bonus rytíře, medaile odvahy. No, tak jako dobrý. Bych chtěl spíš v obranu nebo útok plus 15. By bylo tak jako dobrý. No. Tak. Dobrý. No aspoň něco mám. Se půjdu podívat dolů. Je tam nějaký městečko. Jestli seberu šutry. Jestli seberu drahokamy. A my už si nic neseberu, to bych musel zabít Hove Pikemanů. To by bylo v pohodě, kdybych tady měl normálního hrdinu. Takže já se půjdu podívat semhle. Na tu mapu. Tady nemusím dělat nic. Den je 7, takže teď se bude rodit. Cože? Nepřítel?
No tak to ne. Horda, málo, málo. No to je dobrý teda. To jsem nečekal, že tady bude tak brzo. Tak teďka ještě, abych se bál někam chodit. A on mi jede do hradu, že jo? Tam nedojede na jednu nabití. Takže to se nemusím řešit. Kdyby byl chytrej, tak mě tady zabije. Já si tam můžu narodit hrdinu. Se podívat radši na mapu. Takže obelisk. Bažiny. Až najdu nějaký bažiny, tak mě to má začít zajímat teprve. Ještě si jenom šutry. Hov gargoyle. No, tím jsem tady doprozkoumal, co šlo. On si pojede dál do hradu, protože je blbej. Ježišmarja. Au. 31 vlků. No vlastně tady ty druidy má. Ne, já jsem chtěl. A ono by to stejně nic neudělalo. No, takže průzkumník všechno prozkoumal a umřel. Tenhle ho nedožene, to víme. Tak čuchám, že to bude tak, jak jsem říkal, že to bude hrozně těžký, že to nedohraju. Jsem se ještě nestačil rozkoukat a už mi to tady umírá. Takže si tady koupím hrdinu. Čaroděj nebo barbar? Jsem mu čaroděj tentokrát. To vypadá s tou obranou. Aha. Stíla kouzel, no tak to si nevemu. Jsem mu toho barbara teda. No, jsme nějaký útok. Takhle, nakoupíme tady něco. On se lekne. Snad. Otočí se. 200 korun ještě mám. Mečaře si vemu. Koupím si knížku. Kusy nekoupím, protože mi chybí 50 korun. Jenže tam jsou stejně nic moc věci. Jo. Tak budu tady číhat. A tenhle můj hrdina tady bude nic nedělat. Jo. To nemůžu přece porazit. Si to musím nechat zabrat a tamhle se doplnit. Ten si jede do altánu asi. Tady zůstanu. Do altánu. Co tam vyved? On tady chcípnul, jo? U nich. Jen se o ní zabil. Fakt, jo. Nechci se o ně taky zabít. Mě zdecimuje. Si teda od tebe vypučím nějaký jednotky. Teda není nic moc. Není tam ještě něco k nakoupení? Mám nějaký koruny, 2400. The pikemeni. Já se úplně nechci, jo. No, já si je vemu. Se potřeboval vlíst, abych se naučil další kouzla, nebo doplnil si je, tak. Si asi koupím, co jiného tady mám dělat, no. Tak. Vylezu. Ty zalezeš. Asi to neubráníš, no. Asi určitě teda. Tam snad nedojede, nebo dojede. Když tady budu stát v cestě, tak mě budu muset takhle odbět. Než kdybych byl tady, tak to bude mít kratší. Takže já budu stát radši tady v cestě.
No, uvidíme, jestli se mě, buď se mě bude bát, nebo mě napadne, anebo mě bude chtít oběd. A nebo pojede úplně jinam. Já si to uložím. Můžu tam uložit nějakou novou, ale tak si to dám tady rozhodnu radši, kdyby to bylo úplně špatný. Co udělá? Teď nevím, jestli se bál, nebo mu to došlo. Asi mu to došlo. Takže teďka ho musím seřezat já. Ruci. Se mi nechce, ale musím. Kolik má těhle těch 13, kolik má 40, jo, 40 životností. Použijeme nejdřív kouzlo nějaký, mám dvě, že jo, od každého. Mě vadí asi nejvíc ten druid. Škody 5 až 8, 5 až 7, no. 13, no tak to mi vadí asi, všichni mi vadí, sakra. Minimální škody dáme tady těmhle těm. Potom zkusím, já můžu někoho kuchnout, maximálně ty vlky, takže já kuchnu trošku, já moc nekuchnu, to kuchnou spíš oni mě. Aspoň budu mít šanci prvního útoku. Mír udělaj. Ale ten má strach. Druid. To bude asi sebevražedná mise tohleto, tak na to koukám. No, do koho já mám střílet? Tohle dělá minimální škody, tenhle se bojí. Těhle je hodně, no. Bych nejradši střílel do vlků, ale... Či do druidů. To mě pěkně vymazal. Ty už to mají taky za sebou, ani o tom nevědějí. Kolik jich je? 13. On jim nikdo ještě nic neudělal. Nedojdu. No, tak to mají za sebou. Asi střelím do někoho, koho můžu ještě zranit. Do vodu. No, takže lučišníci to mají za sebou. Maximální škody, no. To mě je na nic. To nevypadá, že bych vyhrál. Vidláci, kdyby aspoň mohli udělat dva kroky, k něčemu bylo. No, tak jednou jsem vykuchal. Vykuchám? Nevykuchám, no. Už je jich málo. Ještě 8. Vlky se jim uparchám, ty, dokud jich mám hodně. Tak. Něco zeblo. Vidláky jsem vymazal. Vlky jsem vymazal. A tyhle teda, nevím, jestli ještě domažu. Možná bych mohl. Vypadá, že jo, že to nakonec dám. Nejdřív prasata. No. 2000 zkušeností, no to je pěkný. A všechno mi chcíplo. A
ale mám aspoň ty zkušenosti, ale nevím, jestli je dobrý tady jako... A co jiného jsem mohl dělat? Nic, jen tam stát ve hradu, útočná síla plus jedna, obraná plus jedna, to je jako dobrý. Teď je první den, že jo, takže ní... Jo, pátý. No, co tenhle ten, co ten tady má? Nic tady nemá, tak já mu dám... Počkat. Ten může teda jít si tady označit zpátky tohle. Nic, tam měl ještě někoho, že jo. No, vlastně, tohle nechci. Propusťte to. No, jsou úplně jako... No tak budu pomalejš, no. No. Ty se můžeš jít sem léčit, nebo nevím co. No, co s tím nemám dělat? Uvidíme. A teď mi sem bude lifrovat další nepřátelé, nebo další hrdiny. S tím nic neudělám. Ani prachy nemám. Tak, jsem si vzal zpátky. Bude tady to jeho hrát náhodou, nebo něco, že odsaď tak rychle vylít. Tady dole něco je, nějaká osada. Ale to je asi nezávislá. Nestíh ani zabrat, no, protože on tady obtěžuje. S tím. Den 7. Co jsem teda podíval? Jo, takhle. Vy parchanti. Oni žijou na stejném kontinentu jako já? No tak to jste se prozradili. Já vás tam vysekám, tady nemáte ani pořádný stromy. Co se to tady dovoluje na mě vůbec tohleto? Tenhle půjde prozkoumávat dolů. Já si tady nabrousím zuby. Den 7, tak. Přesně ono. Akorát já nemám prachy. Lizard. Týden Lizarda. No tak tyhle byly nějaký slabý. Já jsem je měl vždycky za hrozně silný a vlci mě rozkousali. 4000 korun. To je špatný, tyho. 10. Čáky 1500. Tady na ty už nebudu mít. Nejsou prachy. Stop ložím. Tady zase na mě vyjede hnedka. Se vsadím. Což je teda jeho výhoda, jo. On je blbej počítač. Já doufám, že i tady. Že místo, aby si tam syslil milion jednotek a pak mě zabil, tak furt vysílá to, co má a on decimuje. A já se jdu teda ještě tady sem projít. Jak se to tady s tím chodilo tímhle? Pokračuji v pohybu. Jo. Bych tady musel pořád posouvat. No se metr před hromadou věcí. To vypadá, že není ničí. No jo, není. Tři síry. Peníze si vemu. Hele. Mapa. Bažinu jsem ještě nenašel, ta bude někde, kdo ví kde. No tady podle toho už bych to mohl identifikovat. Uložím, radši jinám, protože jsem teďka odjel daleko a je to tam nechráněný. No, tak to je po mně. Já mám vlastně jinýho hrdinu. A ještě ke všemu, těchto je 25, to by mi nevadilo. Tyhle mi vadějí. Tyhle mi taky vadějí. A kouzla? Nemám, jsem si nekoupil. Takže tady sebevražda, já si to loadnu.
chodí dopředu. Hele, on po mně nejde, jo. Proč? Počkej, já půjdu sem, ale takhle, aby nemohlo to prase střílet. Píchnu je zezadu. Jo, takhle. Vlci opakujou po každý útok, jo. Nebo dvakrát opakujou útok, nebo něco takového. Takže. Au. To se moc nevyšlo teď. Se radši nechám střelit, než abych se nechal tamhle tím praštit. No, ale to už stejně nedám. Kdybych měl ty kouzla, bych to možná dal. No. No, tak to je na nic. Si to načtu. Jsem si totiž myslel, že mám tamto hrdinu. Ano, chci. Nevím, jsem to dával sem, rozhodnu, myslím, že jo. Jo. No, takže tady to mám prozkoumaný, takže tímhle můžu zdrhat. Třeba jsem to ještě prozkoumat. A tady nic. Mudrej, zelený, on si to tam vyžírá. Počkat, ale on vylez. Takže je to oslabený a já tam vlítnu. Jenže ta moje armáda to je nic, takže já tam zkusím vlítnout, no, uvidíme. Teďka je to oslabený. Sakra. Proč on má furt ty všechny na dálku? No, tak to nemám šanci. I když tam je úplně to slabý, ale já než si je tady nakumuluju, tak... Ještě jsem měl vidět nějakou tu... kouzelnou věcičku. Tady třeba ty jsou nebezpečný, se mi zdá, jich tam nějak hodně a střílej. To nemá cenu. To stejně nezabiju. Takže i když tady byla taková, on se mě asi díky tomu taky nebál, že jo? Kdybych byl silný, tak nevyleze z toho baráku. Nemá cenu už ani kouzlit. To nemůžu stejně vyhrát, když to můžu rovnou hudnout. Ještě ho zapíchnu. Tak aspoň tak. Taky slabý na blízko tenhle ten. Počkat. Já nějak ještě žiju. Je tady, tenhle je nebezpečnější na blízko. Se mi to líbí. No, že bych to ještě vyhrál. Tenhle nějaký veselý, odvážný. 17 jich tam je. Spáchá sebevraždu. To musí dořešit tenhle ten. Spáchal. Hezky to zredukoval. Aha, výhra. 1290 zkušeností jenom jo. Za takový ztráty. No, to nic moc nebylo. No. Točná síla plus 1. Ale zabral jsem mu to. Jenže on se hnedka vylítne a zabije mě. On tady nic nemá. A přesto mě tady dokázal takhle kuchat. Jak se tady s tím zachází? 20 dřev mám, 20 čutrů mám, 5000 korun nemám, takže hrad tady nepostavím. Nula, nula, no takže on na mě najede a zabije mě teďka.
Takže to je úplně zbytečný, že jsem ho zabíjel, protože on tady má houf. A kde to jako vzal, když to tady nemohl narodit? Čítování. To měl do začátku prostě. Tady nikde nemohl přijet. A takže by přijel lodí. Což by tady měl loď, a to tady nemá. No, takže podvod. No, takže to už je. To je jasný. No, takže tady umřu. Protože teďka on půjde na mě. Takže si to musím loadnout. A teď tam úplně moc nemá, to by šlo dodělat tohleto, kdybych měl nějakou normální armádu. Kdybych nešel tam pro ten amulet, který mě zdecimoval. Co mi to proved? To poznám. Odvaha zabít. Něco mi vyved. A to ani nevidím. Nebo nevyved, to je to jenom, že hraju, jo. Já myslel, že kouzlil i na mě. Jo, nemohl vlastně, on kouzlil jenom na sebe a dvakrát nemůže, takže... Už jsem myslel, že je schopnější než je. Takže tohle je, že nemůže chodit, tohle je, že zpomalí. Svatý je na mě proti magii, no tak to je mi naprd všechno. Takže bych si dal svatýho. Maximální škody, tím nemůžu nic... Ne, to nemůžu zabít, tady to stejně, jako 12 vlků. Vlastně nic jiného nemám, než jenom tady toho svorďáka. Tohle je nic, 26 vidláků. Za chvíli to bude úplně nic, no. No tak teďka už jsem zakouzlený, opravdu. Uděláme proti magii. Žádný minimální škody na mě nebudou zkoušet. Čekaj, ještě abych udělal krok dopředu nějak. Zezadu opraštit, pak ke mně zase dojdou tyhle, a teď ke mně dojdou stejně asi. Hezky. Ještě můžu jednou jít, takže si tady nakráčím, aby mě mohli líp zabít. Blízka. Hezky, odvážný vidláci se do toho pouštějí a píchnou tady vlkovi vidle do očí. A to byla jejich smrt. Asi ještě zakouzlím před smrtí. Dáme si svatýho. Že bych zabil tyhle, ale tyhle jsou nebezpečnější. No, to, ale odvážný jsou to zase, jo. Už jich málo. Nevím, kolik jich je, ale už jich málo, když už zabili jenom jednoho. A teď je po mně. Už tam bude jeden, ne? Tři. Tak zabiju aspoň tyhle, jestli na něm. Ani na ně už to nemá. Ale bojuje do posledního dechu. No. Tak to by bylo. Takhle ne, no. Se nevím, kde jsem to měl, jestli na tom rozhodnu nebo já. Den jedna. Den tři. No, nevím, nevím. Počkej, tady jsem šel do hradu. A to byla moje smrt. To jsem neměl dělat. A když si načtu tamto, to by bylo... No, tak já nevím. Tohle bude asi... Tohle je starší, tady to není odkrytý.
Takže já si nechám tuhle starší. A tady budu muset prostě jenom čekat nebo zabít tady ty okolní mamlasy, který teda nevím koho. Tohodle. Gargoyly, ty bych třeba ještě nějak dál, i když tady s tím taky těžko. No asi jsem udělal chybu, že jsem šel tady pro ten amulet nebo artefakt. Protože to mě zmasakrovalo. Sem nejdu. Několik trolů. Nevím spíš, jestli čekat. A nebo jestli tady zkoušet to zabít tady ty normálně teda tyhle troly. Jsou vždycky tak jako rozhozený do hodně jednotek. Je něco rychlejšího, co tam dojede, aby nemohli útočit. No tohle taky, to jsou obyčejný trapáci. Ale že jsou tam rozházený do tolika. Tak to ty moje trapáky zabije pak. Bych ty svoje taky rozhodil. Půjdu třeba sem. A tenhle tady si bude čekat, no. Mám peněz. 2000, to je almužna. A do toho Alaptánu přece už nemůžu, ne? Najmu zloděje 10, no. Že bych měl nějakýho... Jo, já mám novýho hrdinu, aha. No. Několik kyklopů. A nepotřebuji úplně další ty obelisky. Tady budu sbírat věci. Takže já tady můžu jenom čekat. No. Tento už vyjíždí. Začne si tam dovolovat. Tam vykuchává. Bere mi to. A jede na mě, no. To jsem asi v háji. To není vůbec dobrý, tohleto. Mě tady odebřelo sice cestu, to je hezký. Má dva na dálku, jeden a dva lítají na dálku. Já mu dám všechno, co mám. Jsem mu toho moc nedal teda. Se podívám ještě do hradu, jestli něco jde vymyslet. Si postavím ty kouzla ještě, to je jediné, co tady můžu dělat za litr, jo. Čekat, jestli něco mohu nakoupit, třeba kavčů. Nic důležitýho, takže asi koupím kouzla ještě. Třeba mě to zachrání, tam bude něco úplně zabijáckýho. Plamen. Plamená koule poškodí jednotky stojící poblíž. Jako dobrý. A paralýza. Obraná jednotka je neschopná pohybu a vrácení úderu. No, to je dobrý. Jenže nejsou lidi. Tenhle bude asi zdrhat. Kousek, aby mohl vždycky, když tak se vrátit. Nebude už sedmý den třeba, šestý.
málo peněz. No, je to tady. Kolik jich máš? 45. Naštěstí jsou slabí, takže těch se moc nebojím. Ale... kdybych mu dal paralýzu, tak mi můžu řezat, ale mi nic nebude dělat. Ale já chci dát plamen a tady na toho. 47, to je nebezpečný. Doufám, že mu to dost ubere aspoň. Aspoň 10. 1. Ubralo mu to 1. Dobrý, no, tak asi sílu kouzel moc nemám. Takže co? Takže tenhle tady se nemůže ani hnout, jo? Je tady zapasovaný, takže já můžu akorát přeskočit. Ten velký. Já jsem tady jak na střelnici. Ten je venku a bojí se. Nemůžu nic. Proč mi dává, abych se nemohl hejbat, když se stejně nemůžu hejbat? Nemám kam. To není moc vymyšlení teda, že jsem tady v hradě a nemůžu popojit nikam ani. No, mě vyvraždí, já to budu muset začít znova, to nejde. To je jako jedna ta... akce za amuletem a znamená konec. Paralýza. No to je úplně to útočný kouzlo, který jsem chtěl, je teďka úplně k ničemu. Protože mám slabý kouzla. Když použiju paralýzu, tak někoho paralyzuju a hotovo. A když někoho chci oženout plamenem, tak potřebuji silný kouzlo, aby ho to ožehlo pořádně. Klidně to rozbij. On si pálí i svýho. Kolik jich tam ještě? 20. Mám jednoho tady. A pět. Pořádně ho nabůstím. Maximálně škody. No, teďka tady můžu akorát spáchat sebevraždu. To se mi podařilo, podle plánu. Co ten tam jsem furt vymýšlí s těma hadama? Jedenáct jich ještě. No, to už je prohraný. To samozřejmě zautočil nějaký šestý den, že jo? Takže se mu tam okamžitě narodí jednotky, který použije proti mně. I když on má taky dva různý týmy. No, ani ty gargoyly slabý jsem nedodělal. No, poslední město. Do příštího týdne neobsadím město, tak jsem prohrál. Tak to je 7 dní na obsazení. No. Což obsadit nemůžu. No, takže já spíš myslím, že si to musím dát znova, protože tohle už nevytáhnu. Hleda, že oni by se museli nějak rozhodnout hrát jinak, nebo bych je musel nějak zbrzdit ten, kdo na mě... zbrzdit toho, kdo na mě jede. Což asi jen tak nezbrzdím. Jako můžu to ještě zkusit, ale to je asi blbost, no. Dám to
tohle. Tenhle ten. Ten můžu nechat jako, aby budil hrůzu. Ten blbost. Spíš půjdu koupit tohle. Zloděje, tenhle bude budit hrůzu. Korunu. Tak. Kupovat. Jdi taky kupovat. Třeba se zaleknou toho, že tady mám o dva víc. To záleží na něm, jak se rozhodne teďka on. Což asi vždycky, jo. Zatím nikdo nejde, ale to je zatím třetí den, no. A už je to tady. Už jede. Já i když si tady budu chtít, no tak já musím, protože já z toho sedmýho dne nedožiju, že jo. Takže koupím tady nějaký zloděje. Musím mě prsknout sem. A tady si nemůžu koupit vůbec nic. Jo. Tady teda nula. Vidláky mě asi nezachrání. Můžu si koupit tady sedm za těch lam s tupejma kopíma. 54. Na ně ani nemám na vidláky. Tady vypadá, že já mu to nedám. Škody jedna, energie jedna. Škody jedna, dva, energie čtyři jsou lepší. Vyměním. Tohle by zase snižovalo morálku. Tam nechám. Tenhle ten teda spáchá sebevraždu, protože půjde jako tady bránit svým tělem útok. Ten tam bude čekat. Jestli se dočká toho sedmýho dne, což se asi nedočká. A teď mu stojím v cestě, on mě bude muset napadnout, ztratí nějaký kroky a třeba ke mně nedojde. A je šestý den. To bych se mohl dočkat, kdyby to vyšlo. Asi tady ještě něco jsem tady mohl nakupovat, jo? Vidláky, ale vidláky nechci, nic jiného nejde. Kracinál, za vidláky nebudu vyhazovat peníze. Já na ně útočit nebudu. Ať zaútočí on, aby ztratil kroky. Tak. Ať mě klidně poprav, protože ty nevíš, že jsem to chtěl, abys to udělal. Ale mohl jsem si koupit tu knížku, ale zase 5 kilo. Čemu by mi to bylo vlastně? No vlastně na partno, takže jsem ušetřil 500, tak je to dobrý vlastně. Takže počkat, já udělám asi takhle. Zezadu. Nevím, jestli to má nějaký význam tady, když ho píchnu zezadu. Myslím si, že asi ne. Ale myslel jsem teda aspoň, že ještě chvíli přežiju, no. No tak nic, no. Ale zastavil jsem ho. Cože? Jak to, že měl tolik kroků? Tak to je zase podvod, tohleto. Vždyť tam má pomalý jednotky, střelce, vidláky a chodí jako blázen. No, co on tady má? Gargoily. Tady toho moc nemá. Já taky ne, ale to je ten problém, no. Nejmenší škody. Tenhle ty parchanti. Škody 2 až 3. Škody 5 až 7. Tak na stejno podle těch počtů, jenže tenhle půjde ke mně. No na jedno z nich to šoupnu. Nebo bych ho mohl zalepit, aby ke mně nešel. By bylo možná lepší, že ho tam zdržím.
já uspím tohle toho. Uvidíme. Tak, kdo hraje? Tady mi bliká 80 jednotek. Asi tenhle nahoře. Tady nemůžu nic dělat. Tenhle ten je žhavej do boje a nemůže. Pět těchto prdělů. To vůbec nikomu nic neudělá. To bylo jedno. Tak zase uspím tady ty. Když na druhou stranu oni by přišli ke mně, bych je tady mohl vraždit a mohl bych uspat tohohle. Jsem to obráceně. Ale těch 12 vlků stejně nezabiju. Kdyby tyhle dva umřeli, tak asi bych to... Podle toho, kolik je těch. No, to bych dal. Rozbijte mi tu bránu, ať můžu vylíst. To je proti mně ta brána teďka. Tref se. Štepako. Ani nevím, jestli to jde, jestli nejdřív nemusí odstřelit tu věž a pak teprve. Tak, ten mi půjde tamhle do těch malejch, ale ten mi zabije. Ne, nezabil jo. To je lama. Aha, nemůžu. No, tak to se mohu do něj seknout. Takže bychom dali klení, anebo lep. Lep je zpomalení, to už nepotřebuji, takže klení tady na toho. Udělal nejmenší škody. No to je dost, takže tenhle je vyřízený. No a já tady jsem teda zase na střelnici. Dělám terče. Aspoň by tady měla být nějaká možnost otevřít si ty vrata nějak. Jako zevnitř, když já chci. Ještě jednou klení a pak jsem skončil. No. Máme ty tři střelci, mi nic nedělají, tenhle ten je horší, ale ona ho zabíjí aspoň ta kuše z té věže. No konečně, teďka mě konečně zabije vlk. Tenhle se tam oprocpe. Parchan, ten jdu na tebe. Já bych mohl jít na vlka, ale asi na něj půjdu, protože je to lepší, než tady jít jenom tak na prázdno. Dobrý. Není zase zabetonovaný. Už jsou jenom tři. Vypadá to nadějně, kolik je vlků? Sedm. Parchanti, zloději jdou daleko. Tak. Vybazáno. A teď to mám vyhraný. Což ale nic neznamená, protože jestli ze zdola vyběhne ten modrý nepřítel, tak je po mně už totálně, to už neubrání. Tak. 43 vidláků. Zabito. Pěti kavaleristama. Tak. 1500 zkušeností. Útočná síla plus jedna, další level. Takže mi to nakonec vyšlo, akorát, že... Já si to uložím, protože jako líp už to asi nezahraju. No, počkat. No, dobrý, doufám, že to půjde restartovat, když tak tato tenhle scénář. No a... A jestli ne, tak jsem skončil. Já tady můžu maximálně čekat teďka, já teď nemůžu nic, jo, potřebuju narodit lidi. No, modrý už tam výjíždí. Gargoylové se zdvojujou.
Takže něco se tady narodilo. Že jsem stejně zdemolovaný úplně. No. Došly prachy. No a co já můžu dělat teďka? Když nemám prachy. Já nemůžu dělat nic. Když budu chtít tady někoho tohle, to je zbytečný. Tohle zabít, tohle by ten modrý stejně. Abych tady měl prachy. Tak on mě ale vyvraždí. A hlavně ty střelce mi vyvraždí. A pak mě zabije tam ten. Tak já tady můžu jenom tak jako sedět v hradě a čekat. To není dobrá vyhlídka. Tady jsem ještě chtěl se podívat, jestli jsem tam minule nebyl. No, tam byl ten modrej asi. No, takže já tady můžu jenom čekat na smrt, až ke mně někdo přijede a dodělá mě. Když vyjedu, tak se dodělám sám. Už jedou oba. No, to je zase tenhle ten páprda. Jediný, co můžu udělat, si tady ještě koupit něco, na co mi nevyšly peníze. Třeba tady ten mečoun, ne? Ten mečoun. 7 pícháků, to je mi na nic. Stejně nikam nedojdou a když jo, tak... Stejně nemají na nic sílu. A vidláky radši už ani nemám. Jsem za ně chtěl utratit 350 Kč aspoň. Ne, mám tady nějakou atomovku. Aby jaký šlo, no, ten Armageddon, nebo co to je. Že bych si tady koupil hrdinu za 2 litry, nebo za 2,5, to je stejně drahý. Dal mu jednu jednotku, napad ho a udělal Armageddon, abych mu to trošku vyčistil. To poničí všechny jednotky obou hráčů, ale... Bohužel nemám. No. Tak tohle je asi konečná, tentokrát. No ale, odevřeli na poprvý. On se tam nadspe, abych tam stejně nemohl. No. Těch 9, to je nic. Těch má 45, no to je asi nejhorší. Takže dáme mu asi klení, aby neřek. No počkat, těch je 47, to je zlý. To musím dát jim, no, když nechci. Stoupím, abych otevřel cestu tomu dole, ale jako minulé. Už tam moc petem byl se. Tenhle neudělá nic. Dáme mu druhý klení. Pak mě ustřílí. Když už nic jiného. Myslel. No tam toho vlastně už zabil. 17 jich je. To je márna. On ho tady zablokoval. Že já k němu nedojdu přes tady toho. Dobrý. Že mám vraždit, tady ty má jenom 2. Bych potřeboval jít nejdřív tím zlodějem, ten chodí daleko, tenhle to tady zase ucpe a zloděj nebude moc projít. Tak já to udělám jinak. Tohle zabiju. Zase tady budou zabíjet. Zloděj. Nevím, jestli bych chtěl jít na něj, anebo... Tamhle ten má už jenom 3. Magis, lepej. To já nepotřebuju, to už mi nepomůže proti němu nic. No. Takže akorát sebe můžu vylepšit. Maximální škody, jenže nikdo mi tady nestřílí, takže nemusím používat vůbec nic. Že
půjdu nejdál, buď půjdu tamhle na toho, asi že jako jo. Jo. Tak já se pustím do útoku. Tohle není moc dobrý nepřítel, tahle ta housenka. Sice útočí na všechny strany, ale málo. To jsem poznal, když jsem si ji bral já. Vymazán. Jdu do útoku. Ale už se bojí. He. Má taky proč. Housenka vymazána. Co to je? Co to dělá ten parchant? On hodil nějaký ten vodní Armagedon. Já jsem mu to poradil. No. No, už má 10, tady ani nemusím nikam chodit. 2390 zkušeností. Tak teďka opravdu už nemám nic. Další level znalosti plus 1. To nechci znalosti. Jako dobrý, ale... No, ono je jedno, ať bych dostal, co bych dostal. Tady to vypadá hezky, tohle jsem si měl vybojovat. Než tamto štěstí, nebo odvahu spíš. No, teď na mě jde tenhle ten, ta ženská. No, tomu už se neubráním. Všechno, co mám. Bych si šel tady nakoupit tohle. Kolikátej jeden? Čtvrtej. No tam stejně už taky nikdo není, že už jsem vykoupil. No tady, že bych mu zabral duch. Cože on tady má? Zase ty fialový parchanty. Musím tady čekat na smrt. Nic jiného mi nepomůže. Smrt je tady. Tak malá armáda, teď to bych zabil raz dva, že jsem chodil pro tu věc, sakra. Čekal, že budou útočit tak rychle, že budou někde dole, že mě nechají rozjet, jako vždycky. Tak co je tady nejnebezpečnější? Asi ten házeč, že jo, teďka. Počkat, on mi to odevřel, neodevřel. Odevřel? Neodevřel? Vypadá, že jo? Tyhle přiletějí ke mně, ale ty jsou slabí, jenže já jich mám tak málo těch, že nevím, že už se jich taky bojím. Takže tenhle ten je furt nebezpečný, jo. Takže já mu dám klení. S tímhle se nemůžu hnout. Kolik mám těchto 8, to by mohlo něco udělat. O, dobrý. Zabito. Stejně. Těhlech je moc, těch zelených, když jsou to lamy, a vlků je taky hodně 8. Jo? Když už říkám, že hodně je 8 vlků, tak je to špatný. On to vyléčil. A ještě to přebyl. No, to je dobrý. Tak rozbili to tady, nebo nerozbili? Rozbili. Dobrý. Tak já bych se tam neměl vrhat, protože tenhle ten šíp je tam docela vraždí. Jednoho swordsmana mi zabilo. To zpřehnal. Takže dám klení, protože tady do mě budeš hryzat. A teď ti seřžu. Tak. Já
nepůjdu úplně dopředu, já nepůjdu nikam, protože ať vás zaběší. Tak, pěkně. Pořád nepůjdu nikam. Mám výhodu, že můžu čekat. Můžu zakouzlit, ale dva vlci, to už bych se nemusel tolik bát. 7 smenů to snad přežije. Vlci jsou mrtví. Tak ještě jeden 23 goblinů. Nebudu chodit. Prčic, teď už budu muset. Co jim dám? Jsem uměl dát ještě ten spánek, aby ho to tam vraždilo. A to můžu dát teď. Já ho tady budu uspávat a ono bude to... Nebude ho to vraždit vlastně. Nebo bude? Zavraždilo ho to úplně, jo. 1000 zkušeností. Tak oni mi sem nosejí zkušenosti. Tak jako jo. Kdyby to takhle šlo dál, tak klidně, ale divím se, že ještě žiju teda. Den 6. Už jsem přežil skoro zase týden. Já si to uložím. Jenže já nedojdu tady do dolů, ten by se mi hodil. Krucinál. To zkusím. Já jsem si tam měl nechat jenom rychlý jednotky. Stejně asi žádný rychlý nemám, že jo? To je prostřední. Rychlý, hele, mám, no, to jsem mohl udělat, no, samozřejmě. Tisíc za den. A ještě je tady zlato. 700. Tak on to tudy přišel a vůbec to tady nevyžral. On si tam přijíždí. Lodí. Já chci XP. I když nemám prachy, síla kouzel plus 1. Dobrý. Ale tady nějaká loď. Varovaná asi. Si tam nakoupím ty jednotky, třeba ho to nějak vyděsí a otočí to zpátky. Když pochybuju. Já si totiž myslím, že on do těch hradů vidí. On podvádí. A to si vlastně nemyslím, to vím, když jsem to dělal už v jiných těch. Že na mě vyrazil, já jsem tam nakoupil hodně jednotek a najednou to otočil a šel pryč. Samozřejmě mohl by mít postavený tady ty špionní věci, které já tady nemám. Ale myslím si, že ne. Tak všechno nakoupím. Už nic nemůžu, že jo? Jenom bydláky, ty tam nechám. Jsem mohl koupit ještě ty zloděje. Teď už je to jedno. Co zase mi nese zkušenosti, jo. Málo, několik. Hele, už se skoro nebojím ani. Že myslím, že on se spíš bude bát. Když zjistí teďka, že jsem se vrátil, tak to otočí. No a tady ty zloději by se mi hodili ještě. No, Parchant, teď to říkám. Přesně teď to bylo vidět, jak podvádí. To je šmejt. No, tady je vlastně nějaký důl určitě. Ale teďka vydělávám prachy, o litr. Za den navíc. No, on si tamhle vydělává dřevo. Loď tady nechal. Tohle to bych si tady mohl všechno. A nejsou lidi. Šutry, síra, o tom. On si potom. To mě úplně nějak nevadí, no. Kolikrát je jeden? Čtvrtý. Musím čekat. Vydělávám prachy. Ani neskoušej mi zabrat ten důl. Jinak tam vylítnu. Škoda, že nejde běžet tudy. Vyviděl.
Já vás si seřežu i tak. No tady nechci nechat takhle boostovat. Jenže... Já si na něj kolik co mám. No, to moc nemám, no. Ale stejně si na něj věřím. Málo... Zní střílecí. Radši nebudu nic vymýšlet. Počkat, a co když udělám takhle krok ven? Bude se furt bát? Co se bojí? To je lama. Když na něj dělám zrovna taktiku lákací, tak zdrhá. No. Co tam jde něco vyžírat? Mohl vystoup? Ty. On mi to zebral. Tak to zpřehnal. Já si tady dokoupím hezky. Kavalča. Mečář. Špář. Já mám peněz. Jeden důl a najednou takových peněz, že nevím co s tím. To si koupím všechno. Tak hotovo. Na 20 čípáků, to je nic. Kde seš ty parchant? To zpřehnal můj důl. Počkám, se to oči uložím. Když se tady vrhnu do nějaký skázy. Teď si ve slepý uličce, no kam jsi to vlez? Když s ním musíš bojovat, jen s ním bojuj. Co to zase má? Jakou skupina? Teď tam toho měl míň? Kde to jako vzal? Porvat už zase. Vytíhal jenom lodí takhle okolo. No, jdi si tam a tohle zabij. A zabij se bude nejdřív. Já si tady zatím vemu tady ty. No, pohodě. 13. Šel bych na tebe, ale... No, co mi nechce. Počkat zase, aby mě tady neproklous. Radši tady počkám, nebo asi stoupnu ještě sem do cesty pro jistotu. Lepší, kdyby šel po mně, než aby šel do prázdného hradu. Ježíš, tak on není schopný zabít ani tamhle toho páprdu. No, skupiny už se mi zabít nechtějí zase. To na to nemám asi. Já si to teda uložím. A tady těch 1000 korun denně mu nechci nechat. Já tohle to tady zašutr, nic tu není. Kde má tu loď? Nechci, ale musím, jinak bych se musel vrátit do hradu a tam čekat. Tamhle ten střílecí je nejhorší, takže já mu dám klení, ale je potom úplně neschopný, když jsem u něj. Přijdu k němu, co nejblíž. No, jenže tamhle ten... Přiletí k těm mým lučišníkům a začne mě zabíjet, takže mi tam moc nezbyde zase. Jednoho mi zabil. A oni dva, jsou silní. Vymazáno. Au. Nemůžete útočit jak jako jinýho proboha. No jasně, ještě z toho měj radost. No už jich 10 vtahů. Nebudu do něj sekat, on by mi to oplatil teď. Tak jsem to. Teď do něj budu střílet. Tak s tímhle půjdu očkat. Griffin půjde po mně, takže tomu dám klení. Aspoň těch 9. Abych ochránil trošku, k tomuhle si stoupnu, aby nemohl střílet. A teď už to nějak dořežu. Nechci. Nevím, jestli by mi to teďka oplatilo, ale rozhodně to voželím, ono těch 7 na blízko mu moc neudělá. Ježíš, to je parchant. 18 pikemenů, 13 kavalerie, 11 kavalerie. No, ne, naštěstí to nemá tak silný. Ale když ho teďka zabiju, tak bych to kouzlo mohl získat třeba.
On ode mě okoukal od poslech tu taktiku. Už jsem tady na něj plánoval. Akorát, že, ještě, že nemá Armagedon teda. Už 1000 zkušeností jenom. No, další level, obraná síla plus 1. Já se tady posiluju pomalinku, ale jistě. Já si musím zabrat rozhodně. Už jsem neles, pro boha, už jsem neles. Co to zase je? Málo, houf, málo, málo houf. Jste ženská s těma mouchama. To je docela v pohodě, bylo. Tohle si vezmem a rychle zpátky. Už tam kouká do toho dolů. Čekáme tebe, kolik toho mám? Já nic nemám. Tady nemůžu nic plánovat. Musím prostě domů a čekat, až se tady něco narodí zase. Týden. Modrej. To je tragédie. Nemůžu ho nějak přemluvit, aby byli proti sobě. Aby zradil. On mi to zase... To... Ty, co máš? Málo, několik, několik. Já mám úplně nula. Tohle je jediná nevýhoda. Ale počkat. Sedmý den. Ke mně nedojde, nemůže, musí to obejít. On se dokonce i bojí. To teda ne, utíkat nebudeš. Počkat, počkat, počkat. Já nevím, jestli ty lučišníky si mám vůbec brát, oni mě akorát chcítnou. Já nestihnu nic udělat. To si tam můžu koupit rovnou ty... ty vidláky, aby tam dělali štít a bude to levnější. Co si mám koupit jinýho? Musím. To je taková zoufalost, já tady nic nemám. Kolik je tady těch vidláků? 110. Za 2200 mám koupit 110 vidláků, jo. No je to asi dobrý, když k těm lučišníkům já si je koupím. Vidláky za 2000 korun. To je asi dobrý, že když někdo přiletí k těm archerům, tak tyhle je můžu aspoň píchnout. No, oni se teďka bojejí. Zase někam jede pryč ten srap. Co tady ta? Byla silnější o něco. A já chci ten důl, chci prachy. Já nevím, zase lidi spíš. Ona jede ke mně, nebo kam jede, co? Bojí se, nebo se nebojí? Tenhle se bojí. No, ona už to tady čistí. Tady dvakrát. Skupina, jasně, no, no, tak to už je po mně. Já myslím, že už to asi nepůjde tohleto vyhrát. No, ten se otočil a jde mi do hradu. Ona taky. No, já se tam musím vrátit ani zlodě, jestli nevemu. Mě budou chodit furt silnější a silnější, podle mě. Vždycky mě zdecimujou. A já maximálně získám nějaké zkušenosti, ale to mi asi nepomůže. I když oni je zase ztrácejí, že jo, ty hrdiny, takže nejsou, jsou vlastně silnější trošku možná, no. Čtvrtý den teprv. Týden se táhne, to je hrozný, jo, oni si tady sbírají zkušenosti, zabíjejí si všechno a to pak sice budu moc procházet, ale to už budu dávno mrtvej. Tak potřeboval si toho hrdinu. Já si koupím hrdinu. Jsem mě udělal před chvílí už. Kde se kupuje sakra hrdina? Tady. Cože? Nelze koupit? Aha, mám hrdinu ve městě. Abych si zabral ten důl, já nechci, aby oni... Ale oni mají peněz, že nevědí, co s nima, když by náhodou neměli, jak si je načítujou, to známe. Rytíř. S vidlákama. Čaroděj. Rychlost střední. Nemusí čaroděje.
Rychlost střední. Tady nic jako tohle. No. To zase nechci úplně tak hrotit. Střední rychlost bude stačit. To vypadá dobrý. To chrání prase. Si ulítnu do baráku. No to asi moc dlouho nevydrží. Tenhle už dostal odvahu. No, se nedivím. Ten to zakončí, si myslím. No a tohle stejně nic neudělám. Takže si ulítnu sem, změním taktiku. 4, no, to mi pomůže. Já se bojím. Tady se schovám za potok, za jezírko, teď mě neuvidějí. Počkat, co je za den. 7. Tak, trošku se vylepším. 5 kavalerie, mečouni. Koupím stejně vždycky všechno, že jo? S jedním radem se to nedá. Jenom si dát nějak líp tady, oni všichni jdou. Mečouny dám sem. Vidláky doprostřed. Tohle bych měl dát někam. Nechám to takhle. Nebudou nahoře, takže... Tyhle bych ještě vyměnil. Tam nepůjde na dně. Možná nějak něco, no nevím. A jinak jako už nic, jo. Radši to ještě jednou projedu. Koupím vidláky, 280 Kč mě nezabije. Pak jednou střelí a je po mně. Ukládat to nemusím, protože to je stejně moje poslední šance. On mi musí dodělat tohle. Vidím dobře 190 tamhle těch můh. Ne, 19, no. Už jsem se lek. Tak já mu zabiju aspoň ty vlky, ne? To asi tenhle teda nezabije, ten má hrozně malý poškození. Snad ani netrefil, ne? No, dobře. Ale on se bojí. To jsou takový sraby. No, tady o toho se zabij. Já ho budu muset... Ale teď už jsem docela silný, já ho budu muset normálně napadnout. Tak co vy tady vymyslíte, no? No, bojíš se. A ty? Vypadá furt, že chce jít dolů na toho kyklopa, nebo co to tam je? No. Aha! No, že by mu to nějak ublížilo, se říct asi nedá. Kdybyste vydrželi tady ještě blbnout do dalšího týdne, tak pak bych vás napad. Můžeme se tak domluvit. On chodí strašně pomalu. Že tam má nějaký blby. Počkej, já ho zkusím nalákat. Já vylezu z hradu. Jakože jdu. Jsem slabší bez toho hradu. A on půjde po mně nebo ne? Zjistím, jak je na tom. Jestli si bude... Jo, dovoluje si. A teď zalezu do hradu. A takhle ho budu udržovat u sebe, pak se nabůstím a napadnu. Jinak by zdrhnul. Teď zase zdrhne. Masakra. Můj plán nevyšel. Co to? Ale on je slabý. Až na toho kyklopa. Kolik jich má? Odvaha zabít, jo. Co to je za držku? To musím vymazat. Obrana 4, útok 2. Takový drzej. 8 kyklopů, to není dobrý. Ale já nevím, co dělají. Útočí na dálku. Střel 8, ne, oni asi neutočí, ne? Oni tak jako foukají. I skrz víc nepřátel. Aha.
Kde je tady na dálku? Jenom tamhle ten páprda, který je tři? No, to bych měl zvládnout. To bude v pohodě. Nevím, jestli mu mám dávat vůbec klení, když tam má jenom tři. Ale radši jo, komu jiný můžu. Ten tady můžu plejtvat, když jsem v hradu. Tenhle samozřejmě zase nemůže udělat ani krok. Tenhle krok udělá. Kolik mi jich zabil, když měl teďka klení? Jednoho. No tenhle je vždycky odvážnej, že chce furt útočit a nemůže, protože tady má zeď. A do někoho si střelíme. A to bude ten. Dva chcíply. Takže ten je vyřízený. Odevři to, ať je můžu se řezat. Zrovna tady u toho nejsilnějšího nemusel. Jo, takže ten je vymazaný. A teďka teda zakouzlíme na... na tohodle. Tak. Je zablokováno. Netrpil, co? Au! Warhunt. Jo, tenhle je dobrý. Sice má tupý koště nebo kopí, ale je odvážný. No, tenhle je tam zablokovaný. Počkat. Toho já nemůžu ještě kouzlit. Tak nic. Ježíš, to jsem měl tamhle to, jen tady všechno bliká, ježíš, že jsem mohl do někoho střelit, pane bože, náhodou jsem naživu. Ne, nejde to hodit zpátky. Ach jo. Mi tady bliká vidlák, no, to je ten, aspoň s ním uhnu. Nic mu to neudělalo, tyjo, kolik že má? 80 životnosti. Musím dát, počkat, škody 12-24, co to je za blázna, tomu rozhodně musím dát klení. Já ho mám taky, takže s tím nic neudělám. Tak já nevím, jestli s tímhle, ale zase jich mám 20, no. Minimální škody to znamená, že když mám škody 5 až 10, tak budu dělat 5 za každýho asi. To není zase úplně tak na nic. Co tenhle ten, 4-6 škody. Ne, takhle jako ze spoda bych to tady úplně nezablokoval, jestli to půjde. Zkusím. No a kdybych byl tady šikmo, tak neudělá krok asi ve mně, takže takhle. Dva kyklopové. Co je? Svatozář se mu stala. Pět mi jich zabil, no jasný. A další čtyři? Nevím, co to dělá, ale je to zajímavý. Pomoc. Tenhle ten s odvahou nic. Vidlák taky nic. Jasně, když je zrovna na řadě, tak aby mi zabil ty šípáky. Žádnej ten... boj nemůže dopadnout nějak jako dobře pro mě. Když já je tady blokuju takhle blbě. Kolik jich je? 4. Já to asi mám takhle. Ježišmarja, zase ta svatozář, jo. 5 sportsmenů mi zabil. Vlastně ještě z toho má radost. Teď má 3. Zabijem jich 5, no, takže 10 mi jich zabil. Dobrý. Ještě mě to tady zablokoval. Nemůžu. Ale můžu jít sem. No, 2. Takže budu zase úplně vymlácený, jestli to vůbec přežiju. No, ještě tady 3 kyklopové zabijej. A 15 tamhle kýjařů nějakých nesmyslných. Vidláci se do toho pustěj. Takže jsem mrtvý. On mi nejde už ani po těch šípácích.
Co tomuhle to udělal? Něco mu proved. Já mu to odprovedu, ať je to, co je to. Si umřu. Stojí tak blbě. Kavalerie je v tahu. Nemá cenu s tím zautočit. To nechám aspoň, aby on do něj zautočil, když tak. Ztratil tím útok. No, konečně nějaký klopové strašný zvířata. Takže no. Zase nic nemám, no. Vidláci mi tady zbyli. No, nikam nejdu. A počkám, až to zabije tento. Ten šíp. Dám krok zpátky. Vážnej. Co na něj hodím ještě. Tak, aby nemohl chodit. Bude tady tentokrát on na střelnici. Tohle bych si do něj chtěl píchnout docela. Ale já tam nedojdu, takže nic. Ještě si ho uspíme. A teď už ho dodělám. O, počkat, aby zase. Energie 40, to radši ne. Ještě ho uspím. Tak jednoho už zabiju. Tak. 2490 zkušenosti. No, tak aspoň pořádný zkušenosti, to je sice hezký, ale zase mám všechno mrtvý. No, 21 kavaléristů mi chcíplo. Kvůli tomu ogrovi, nebo co to bylo. Kiklo. No. Tyjo, jenom 8 jich měl a tolik mi to sejmu všechno. To tady zase na to budu šetřit týden a on mezi tím... Hele! Získal jsem artefakt, to byl jeho hlavní hrdina asi. Ochranná přilba obránce. Tak on mi ty artefakty bude nosit do hradu, tak to je v pohodě. Co to dělá? Přidává mi to asi v obranu, že jo, jedna. Mince štěstí. To zvyšuje obranu hrdiny o jedna, takže já už mám obrana 6, útok 5. Štěstí, zvyšuje štěstí, no jako štěstí mám, to je odvaha, štěstí, zdvojená síla útoku, aha. Tak já si to uložím, budu tady zase čekat, no. Den 7, takže aspoň budou lidičky, tady už zase jeden novej. Koupíme. No, jsem tady měl 20 kavalerií, teď mám zase jenom 5. A je divný, že mi přežili ty lučišníci. No, už zjistil, že jich je tak málo, že vůbec nejsou nebezpeční. Tak je nechal bejt. Se jede. Skupina několik houb. Jenom 3. To se jde po mně. No tak já tady budu jezdit sem tam, no, je to jedno. Podzískávám nějaký artefakty a něco, takže... No, takže jsem se zpátky, ani si to nevemu prostě. On za mnou půjde stejně až do hradu, podle mě. Ale i když, no, jsem docela slabý.
Jak dlouho myslí. To není dobrý. Ne, tak se mě bojí, takže jsem silnější než on. Zase zpátky. Taky nemůže chodit moc daleko. Takže takhle na prázdný hrad. Jako já nevím, jestli bych náhodou neměl na něj zaútočit teďka asi, jo. I bez hradu. Protože když ho tam nechám, on zase si načítuje nějak ty další, jo. To mě zase sejme. Počkat. Dojde někam sem, on má malý chození. Snad já sem nedojdu. Ani tam? Dobrčí, tak já tady musím čekat. Kolik má těch rytířů? Jedenáct. A tohle vypadá v pohodě. Na dálku nemá nic. Takže já si tady počkám. Mně si hodí zase ten Armagedon, jejich slavnej vodní. Tak, teď bych mu dal klení. Pak bych ho majznul po palici. Jeden by mu umřel. Jednou. Tyhle jsou slabý, ale zkusím to na něj. Aspoň dva umřeli. Pak si střelíme do tohle. Jeden umřel, pak si do něj nepíchnu. To je škoda. Kom mi asi půjde, jaká se tady. Počkej, udělám ten na krok. No. On se vylečil, až se posílil. No. Teďka jsem svatý já. Nevím, co to znamená. Ty tady budeš mít klení. Ti to jasný. Pak tě sejmu. Velké štěstí, Pikeman. No, teď už to máš. No, to dělá ta mince štěstí. Už to máte spočítaný. Zabitý. Sakra. Abych si do něj chtěl píchnout vidlákem a ono to nejde. Ten shooter zase. Jsem tě už umři. Tak on nedá pokoj. Já mu dám ještě jednou to klení, no. Nedám, aha, on se ochránil. Dobře. Nebo zabiju. No je to. Takže já jsem ztratil 14 mečařů, jednu kavalerii a 3 pikemeny. 1282 zkušenost. Další level. Útočná síla plus 1. Tak se mi to líbí. Tak. To si uložím. Sice velký ztráty, ale furt to jde. Teďka snad mě dovolí už si vzít tohle, co právě patří mně. Zase někoho pošle, ne? I artefakt by mi mohl dovíst. Ještě nikoho neposlej. Dobrý. Si vemu. Tak. A teď jdu domů. Vemu to tady přes zloděje. Koupím si 12 zlodějů. Není místo. Tak to, co tady mám navíc? Vidláky, aha. No, tak to je blbý, no. No, tak si je nekoupím, no. Zase jde žlutej. Tady snad ještě nebyl, ne?
se to narodilo, jsem si nějak nevšiml. Takže všechno nakoupím. Žlutej bude asi silný, když jsem ho ještě nevyprášil. No tak, co on tady bude vymýšlet? No, tady už si staví hrát, že jo. Tam byla osada. Tady taky, no. No tak to je po mně. A tady jenom přežívám v hradu. Sotva. Teď jsem se napustil a mám prd. A jenom čekám na smrt, podle mě. Teď bere zkušenosti. Horda, no už to začíná. Houf. No, ten mě dodělá. I když budu v hradu, ten jde na mě rovnou. Mě zase vzal ten. Důl. Počkám, až odejde a pak si vemu. Moment, jak to, že oni se tady zabili? Zelený zabil žlutýho? Jak to? To je dobrý. To se mi líbí. Tak. To jo, to by mohl dělat častěji. Budeme tajně spolupracovat spolu. Kartelová dohoda. Nejezdí. Klasika, metr před cílem jsem skončil. Tak, nakoupím znova. Takže to nechápu, jak to, že oni mezi sebou se vraždějí. Jestli to nebylo jenom tak jako řečený. Že jako spolu uzavřeli to, ale přitom to ta hra vůbec ani neumí takhle hrát. Vůbec peněz. 15 tisíc, no. Něco s penězma, nemůžu si tady koupit ještě něco. Věž kouzel, sídlo špionů, zbytečný vyhazování peněz. Katedrála. A nemám krystaly. S tím by se taky bojovalo líp, no. Já si postavím aspoň ty kouzla. Nic jiného neušetřím už. Budu mít zase to samý, že jo, plamen a ta paralýza. A to už má konec, jo, to nejde víc. 10 krystalů to chce, no, tak to nepůjde. No a co já teď? Tady zase musím jenom čekat týden. Protože nemám naprosto žádnou šanci tady něco udělat. Stavím si tady sídlo špionů, abych něco viděl. Počet měst, všichni mají jedno město, jo. Co to je za nesmysl? To jako města jsou jenom tady ty na začátku, jo. Že by nebyly vůbec na celý mapě. Takže to je jeho hlavní město, jo? To zelený. A ta osada dole, to je blbost. Počkat. Jo, počkat, to je počet měst. A počet hradů. Tak to nechápu. První, druhý, třetí. Počet hrdinů. Jo, takhle. Počet měst máme stejný. Na prvním místě jsme všichni. Počet hradů má víc zelený, počet hrdinů zelený. No a já jsem na posledním se žlutým. Nic. Budu vyčkávat. Jdu stavět. Nejdu. Pokud nebudu mít krystaly, tak nemůžu stavět nic.
Ne, blbý, že já než tam dojdu, tak oni vyrazej a kdo ví, co udělají. Čtvrtý den. Taková blbá cesta. Když já někam půjdu, tak oni hned sem vylítnou. To jsem měl nejdřív uložit, než jsem se vydal na takovou dalekou cestu. Zabral důl. Tu jde projít, no. To je hezký, ale... Já nevím, jestli tam chci chodit. Má tam vůbec hrdinu? Já jsem si tam měl uložit, než jsem vyšel. Tam nemá hrdinu. Tam se nestihnu vrátit. A tam vlítnu. Má tam prasata na dálku akorát. Že tam nemůžu. Může tam nevidět. No tam fakt není. A teď si ho tam koupí rovnou, že jo, když uvidí, že jsem tam. Nejvíc nahoře. Málo. Já tam zkusím teda. Co mě tam bude čekat. 8 prasat. A 134 dáme těch mamasů. To vypadá dobře. Já jsem sice slabý, ale dovoluji si nahrát. 8 prasat, to snad ani nemusím používat klení na ně. Plamen bych tam mohl hodit. Teď už to mám trošku silnější. Zkusíme, když jsou u sebe. 29 vlků, 28. Půjdu dopředu teda. Si to vemu na vlky. Těch 6 prasat nic nebezpečných nebude. Tak co tady máme dál? Hodíme tam další oheň. Asi jo. Trochu je to ožehné. Co těch 134 goblinů, sakra? Beru jako, že jsou slabí, ale... Nevím. No, když je jich hodně, tak... není úplně nejlepší. Ještě poslední plamen. Střel do nich radši teďka. 134, 97. To jde. Ale umírají mi moji lučišníci. No, já tady se střelím všechny hradby. Místo, aby to se střelilo něco, nějakou bránu. Vlastně jediný prase bude střílet dvakrát. Už to tam mám všechno na prd, takže kouzlit moc nemusím. A mohl bych si dát svatýho. Dáme si svatýho, takže maximální útok. Dám to asi zase na ty gobliny, nebo na vlky, gobliny. 58, furt je jich dost. No. Tak už je to odebřený samozřejmě u goblinů. No. To jsem přesně nechtěl. Byli slabší, než jsem si myslel. Teďka na vlky. 7 vlků, to už je sranda. Se zabijou o mě. Prasata kuchnu. A 3 pračlověky.
to taky doklepou, se zabijou sami o mě, ne? A je to. Já se mu sejmul hrát. 1700 zkušeností, 21 lučišníků mi sejmul, no. A jednu kavalerii. Tak to jsem nečekal, jsem šel jenom tak na výlet. Tady vyplejtval všechny ty kyklopy, ne? Jak to, že tady nemá? Ne, on tady nemá kyklopy, cokrát. Tak kde je vzal předtím? Když asi má jiný hrok, no. No, takže tady máme různé věcičky. A mám hodně peněz. A já si postavím... Co tohle to chce? 20 krystalů, tak na to můžu zapomenout. Kouzla bych mohl. To bylo dobrý. Asi kouzla si taky koupím, no. Ať jich mám víc. Nějaký lepší. Ukaž zdroje, svatý, zruš magii, no. Tak to je na prd. Já si dokonce tady můžu něco nakupovat. Tady něco má. Je to možný? Já si to nakoupím, vlky si koupím. Tady ty pro člověky, nevím, prasata jsou na prd, ale všechno si tady koupím, aby mi sem neléz. Ještě něco tady jde koupit? Asi ne. Tady ty. Ty jsou ale úplně blbý, to je snad horší než ten. Než vidlák. 1, 2, energie 3. A jak to vypadá s vidlákem? 1, energie 1, tak vidlák je horší. Tak nechám to tady bránit, možná bych tam koupil ještě hrdinu. Tohle to teda ten obelisk asi nepotřebuji, ale můžu si tam vlíct, proč ne? Mě vlastně ukáže to samé, co už jsem viděl, že jo? Když jsem tady byl minulý, jsem si to loadnul. No, bažina, ta bude někde úplně na druhé straně, kdo ví kde. Navíc mi to tam určitě už vykopali. Já si to teda uložím. Ale furt na tuhle druhou pozici. Co tohleta? To vypadá slabě, bych si docela troufal. Ale radši bych to vzal přes barák. Počkat, ona se tam načuchla do baráku. Moc mi to nepomohlo. No jenže já to tam nestihnu. Asi. Co kdybych jí skočil... Ne, tam skákat nebudu. Ale moment. Já si tady koupím špiona. Postavím teda špiona. To znamená, že teďka tam uvidím víc. Houf, skupina, houf, spousta. To už není tak dobrý, jako to bylo. Asi si budu muset koupit hrdinu tam v baráku. Kolik je to jeden, druhej. Se něco narodilo. Šmaria. Nevím, kdo tam dojede dřív, ale já jsem mu když tak na cestě. A za druhý... Dělám tohle, že tady nakoupím nějakou obranu. Peníze mám, ale už mě ubývají teda hodně. Už jenom 10 000. Počkat. Já jsem na tom furt blbě. Taky koupím, když je furt ještě používám. No. Nic moc, ale aspoň něco. A tady, jaká barva sem jede? Tak to není žlutý, modrý. No, vypadá to na lamu. Koupím hrdinu, rytíř nebo barbar. Tenhle se mi sem hodí víc. Takže koupím barbara. Teďka to otočí ta loď, určitě. Takhle. Tak. To bylo asi všechno. Teď se uvidí, co se bude dít tam nahoře. Jají.
Sakra. Co to se to děje? Co se to... Co to je? Jsi zbláznili, ne? 3-1. Skupina zase těch mamlasů černých. Několik hordal. No tak to jsem mrtvej. Pobíte se mezi sebou. Ale tebe sejmu. Ty jo, já tam nedošáhnu. Snad tam došáhnu. Já tam nedošáhnu o krok. To je klasika, to mě provází celou hru, no. Od začátku, o krok mi to nevychází. No, takže já tady budu muset udělat. Koupit novýho hrdinu. Rytíře. Jsem to měl minule tak hezky srovnaný, teď já už zase nevím, jeden dlák byl tady, nebo bylo takhle, tady nebylo, takhle asi, takhle nějak. Takže by na tom tady záleželo, když tady nikdo není. No a tohle to jako co to? Tak tady jdem. Můžu něco postavit, co by mi pomohlo? Přístav. Tak ne, no. Tak teďka... jsem si myslel, že jsem se trošku rozšoupnul, ale zase tady to umřu. Ale takže by se pozabíjeli mezi sebou nejdřív. A pak zdrhli, protože by měli malou armádu. Bohužel ne. 38 ptáků. Normální. No, už jenom. Jedna gargoyla, no tak to je lamárna. Já se nemám kouzla do prčit, ale stejně bych měl, no ale do prčit, to byla chyba. No, tak si tady aspoň lokem zahryznu někoho. Ale oni by tam měli stejně ty jiný blbý kouzla. To by mi moc nepomohlo. Teď už to bude boj jenom mezi tady těma. On se tam přilítne ke mně. Nebo nepřilítne, on se bojí. Vlk nemůže nic dělat, to taky ne. Jako takhle by to mohlo být, jo. Mně to nevadí, já si taky budu střílet takhle na dálku hezky. Mně to vyhovuje. Neničte to. Ježíš, už zase tady tu. Mokrý Armageddon. Trošku mi to pohebalo. Tak to vyhrál díky tady té srabárně. Toho už nesejmu. No, tak jsem aspoň utratil pár peněz, no. Jeho praštím kým po hlavě a on z toho má strandu. Co to vyvádí? 6 mám. 3 mám. To je taková troška... No, proč jsem si nekoupil tu knížku? A teda už nevím, co tam bylo za kouzla, nějaký blbosti asi, to by mi asi taky nepomohlo, no. Jenom 10 těchto ptáků tam má, to už bych nějak třeba doklepal něčím. To je škoda. No ale pak by mě stejně zabil tady ten, takže to je jedno. Ale aspoň by měl zabitýho hrdinu a neměl by zkušenosti. No a teďka tady to, takže jo, mě tady ten zabije. Taky nemám koupenou knížku. 27 tamhle těch mamasů na zecích, aspoň že je odevříno.
jako chcete mi říct, že když takhle budu sekat šikmo, takže zablokuju tuhle kavalerii, která má výjít ven. Určitě jo. Tak já nikam nejdu. Kolik jich mám vůbec? Pět? No tak to je asi jedno. Taky umřu. No nevadí, pak to dobiju zpátky. Jo. Jeden, zase nevím. Že jsem to vykoupil aspoň a že to umřelo a ne, že si to koupí on a použije proti mě. Odvážnej vidlák. No a počkám, tady páchám sebe vraždu. Nepůjdu moc dopředu. Aspoň ať udělá co nejvíc škod ten šíp. Nepůjdu. Budu nejvíc zdržovat. Měl dva kroky, tak bych se odvážil, ale já nechci, aby on do mě sekal, to by mě asi zabil, protože ty paslíci jsou tvrdý. To by mě hodí šutr. No a vymaže mě taky. No, nemám město. Stůj, ty parchant. Koliká ty jeden? Pátý. Zabiju a naval nějaký artefakty. Klení asi, že jo? Není schopná pohybu a vrácení, ale útoku schopná je. Takže radši klení. Co to děje? Paralýza. To použil na mě. V takovém blbým místě, že ani tenhle se štěstím mu nesejme. Se ještě posílí. No, jeden střelec ten toho moc neudělá. Dokonce tady jednoho sejmu. Já na něj nemůžu kouzlit, nebo můžu. Myslím, že ne. Ale on si dal vlastně ten pohár. Takže asi můžu. No. Mě paralyzoval tamhle toho páprdu, který by ho dodělal raz, dva. No, ten je odvážnej teďka, když je tam sám. A ještě je úplně nejvíc odvážnej. Tak ho paralyzuj. Konečně. 1050 zkušeností. No, žádný artefakt mě nedal. Jak neznáme nic, ne, tam má být. Jo, on tam něco nechal. Jsem si říkal, kam ty trpaslíci zmizli. Bych potřeboval ten vztek mít. Ten mi fungoval dobře na ně. Že se tam sami vraždili mezi sebou. Moje nejoblíbenější kouzlo.
seřeš ho. Dobře, co se řezal, tak se to dělá. To bylo správný, tím už žádný chodit nemusím. Tak, a je to moje. 1180 zkušeností. Další level znalosti plus jedna, ne. No. Takže to bychom měli. Jsem zase doma. 10 krystalů nevydělám. Koupit nic nemůžu. Takže čekám na to, až se to narodí. Ježíši, co to zase. Asi se blíží moje smrt, vidím. Houf, několik horda, no, spousta, no jo, no, tak je po mně. To je konec hry. Ještě to tady pojistí tenhle ten zelený. Šestý den, no. To je konečná. Abych mohl někam zdrhnout, nechat tam hrdinu, aby se tam přizabil. Pak bych tam šel zpátky, ale to už nejde. To tam nemá cenu utíkat. ...109 šípařů. 95 už. I když jim dám to, aby tady útočili úplně nejméně. Čemu nebude. Mu dá ještě sílu. Ale v blbej čas, takže já mu to přebiju. Docela mu to hebe. Tady ten šíp obranej, ten je dobrý. No a teď jsem v háji, protože on si ho ochránil a ho nemůžu zakouzlit. Nemám žádného střelce, jako vždy, že jo, všichni mrtví, on má dva. No, 60 mečařů. By mohl mít jenom ty mečaře a stejně mi všechny kuchne. Hm, si to zrušil. Kde já můžu kouzlit? Pět prasat tam zdržuje. Počkám ještě s tím klením, když on teďka střílal. Teď už bych mohl klít. No tak ty už nejsou nebezpečný, ale těch 60, ty mě dorazej. Vrtoval? Ne jo. Zabil jsem mu 2 ze 60. To je dobrý. Kolik jich mám já? 18. Co pak bych mu dal? Už tady nic pořádného nemám, že jo? Paralýza, ale aby se nemohl bránit. Nebo aby nemohl oplácet. A
56 má? Tohle nemůžu dodělat nikdy. Třebu kouzlit, než on bude něco dělat. Se mu jí majznou. 54. Bych potřeboval další paralýzu, teď když mu jí majznou. Ten je tady zablokovaný. Osvoboďte mě tu. Tak, to jsem udělal před chvílí. A je, už zase srabák. 45 jich má. 34, no. Takže on mu umřel jeden a mě to pohebalo určitě všechno. A nyní zaútočím tady tím vidlákama. On nebude čekat takovou zradu, ale počkat, kouzlit nemůžu. Prase chcíplo. Paralýza, ještě máme. No, tři. Kavalérie, no to je nic. To má 40. Což je 36, to ne, 38. 33. Vidláci se snaží. 131 vidláků. 26, pěkně. Ubrali. Nejsou na nic. Já ho tady sparalizuju k smrti. 1, 17, 14 a vidláci 11, 8. Už umře. A ještě aby neřek, co kromě už to došlo. Tak si dám svatýho. A mě zabije, no, jich 8, dám si radši svatýho tady na toho. 5. Dva a je tu hej. Tak. 3380 zkušeností. Útočníkovi umřelo 109 lučišníků. To se mi líbí nejvíc. To je konečně. Takhle to dopadá u mě a teď to tak dopadlo u něj. No a já jsem zase zdecimovaný a na mě se řítí ten třetí, no, takže ten už mě dodělá opravdu. Znalosti plus jedna zase, ježíš, proč ne útok, třeba nebo obrana, furt ty znalosti, to budu mít milion kouzel, který jsou stejně neúčinný. No. No a ještě tam jede čtvrtej pro jistotu. Tak tohle už nedám ani kdyby, já nevím, co se stalo. Ani mi to nedalo žádný jako artefakt, nic. Když prostě čekám jenom na smrt. Ariel. Kdo to tam vystoupil, se ještě podívám. Lord Hart. Skupina několik málo. To je docela zabitelný. Tohle je horší. No, to je tam po mně. Sedmý den, to snad není pravda. Kdybych utek, on to tam zabere, vykoupí a bojoval bych proti sobě. To je blbý. Proč zrovna sedmý den? Proč nemá zase okrok? Proč není okrok pozadu? No, z toho můh, to by mě zabili těma mouchama. Desetky kopů, to by mu taky stačilo. Takže dáme
krátký. Klopovi nic nedám, protože ten chodí pomalu a než sem doleze, házet nemůže, myslím. To bych dal klení. Asi vlkům. Ne. Já bych dal vlkům paralýzu. Ne. Protože tenhle ten gargoylák přiletí sem a tady mi to zablokuje a na ně nebudu stejně moc útočit. Takže já dám... Lep, moucha. Tímhle útočit nebudu, to jsou jenom dva, ty by to schytali. Jasně, on si dej nám. 27. Pořádně můj první. 14. A s tímhle jsem chtěl zaútočit takhle na něj, ale aby byl paralyzovaný. Takže nevím, jestli to teďka mám dělat. To asi zkusím. Nebo ho mám sem nechat nalákat, on mi do někoho hryzne. Ale pak do něj budu moc sekat těma zbylýma dvouma, který to přežijou. To bude asi lepší, takže já nic dělat nebudu teď. Mouchy popolezly. Proč to střílí do něj? To má střílet tamhle do těch kyklopů. Nebo do vlků. Jsou mrtví. Teďka bych chtěl... Ty mouchy nevím, co se mnou provedou, když je jich 100. Nebo jaký zlý. Bych mu dal paralýzu. Že se nebude bránit 10krát, jak má ve zvyku. A zbyly mu 2. Jo, jsem to dobře vymyslel. A už není. No, tenhle se sice tady rozjel, ale já se s ním někam rozjíždět nechci. Takže tady zůstání. Ale tady ten kyklopák a ty mouchy. Co? Jo, mouchy to trefilo, už jich jenom 30, jo. Tak to je dobrý, tak ty už nejsou nebezpečný. Takže já teďka potřebuju vyřešit toho pakuně tady. Kolik on má malý útok? 12. To je furt hrozně moc. Já ho tam asi zabedním. Nejdřív vyřeším to okolo. Takže on se nemůže... Doufám, že ho to neodčaruje. No, bych takhle zezora nemohl. Tak tohle zabiju. Ježišmarja, ho nezabil. Třeba by šípem to šilo do toho kyklopa. A on to odčaruje, no tak to je vážně. Takhle ze spoda bych potřeboval, abych měl krok dopředu. Klop tady bude řádit. Takže já zdrhnu. Zdrhnu takhle nahoru. On může chodit, myslím, o jedna, takže... Když udělá jedna, tak mě sekne. A radši zdrhnu ještě dál. Ty tady čekej. Já ho teda... Nezačaruju. Tak, má jich furt 10. Tak, a už je to jenom proti kyklopovi. Ale když tady budeme dobře utíkat a běhat furt dokola, tak on nakonec ten šíp zabije. Tímhle bych ho mohl praštit, protože mám 131, to je přece jenom aspoň nějaký trošku útok.
paralyzovat. A do útoku budou vidláci. Prostě zabili jednoho kyklopa. A teď to asi schytají. 130, nebo kolik jich bylo, zařvalo. Jasně, aby to nemusel obcházet. Jich jenom 7. Paralyzuju. Pryč. Na tebe si teda seknu. I když jsem měl asi utíkat, no. Paralýza. Utíkej. Všichni jenom 5. Paralýza poslední. Potřebuješ nikam chodit, ty uteč. No, možná ještě jako 4. Můj největší útok je úplně něco, co nehraje. Uspat. Po jednom chcípa. Sakra. Jeden. Teď ho přilepím. Ne, tu hej. 2340 zkušeností. Dobrý. No, to jsou úplně normální nepřátelé. Oni vůbec nejsou ty hlavní. Teď by mi mají nosit věci. A tady už jde zase další. Skupina několik, málo několik, no, jsou tyhle pápadové. Se divím teda, že ještě žiju, já nic nemám, už jenom 13 a 3. Tady něco nakoupím teďka, ale to mi k ničemu moc nepomůže už. Se divím, že jsem furt ještě naživu, jsem myslel, že dávno ne. Tady se asi nesmí prostě jít dopředu. Protože nejdřív jsem šel za tím artefaktem a potom jsem šel na ten hrad. A kdybych tyhle dvě věci neudělal, tak co bych dělal? Bych se tam boostil na místě, no. Taky k ničemu. A nebo si mám třeba rychle vyrobit loď a rychle jít na ty draky, ale to zase tam budu slabý, jo. Já musím nějak zabít nebo něco. On půjde na mě zase. A i kdybych tohle porazil, tak zase půjde další a další, až už... No, on nejde. On se bojí. A když já vylezu, tak zase on půjde, že jo. Otočí a vystoupí a jde po mně. Ne. On jde do jeho hradu. Tě žlutej. Zapte se! To schvaluju. Ne, už to otočil. Ale on nejde po mně, on jde po hradu prostě. Hou, hou, skupina, skupina. Kde se tady vzal? Tady prostě vylít vodní kůt. Budeme dělat závody do mého hradu. Takže já teďka stojím v cestě, tak to mám blbý.
Ale víte co, bojujte tam mezi sebou, i když jste spolu. Já si tady budu sejít radu a budu si hledět svýho. Vlastně. 10 hrdinů si tam dejte. Trollové mají výhodu. To je největší tragédie, když si kupuju vidláky. To je vidět, že prostě už nevím kudy kam. A když nemám ten důl, tak mi docházejí peníze. No, tak jediné, co teďka tady můžu dělat, je nechat se napadat. Spousta. Takže teď už je to definitivně konečný. Říkal jsem to už asi 3x, ale teď už je to jasný, protože... Kolik je těch střelců? No, tamhle máme 250 vidláků určitě. Na první ránu to odevři, vlastně. 116, už po jednom zásahu, takže 50 jich asi umřelo, nebo kolik. A vidláků? 255. Já nevím, kde to berou. No, paralyzuju, nepotřebuji. Jo, uspat. Tohle rozhodně nesmí střílet. Tam asi vylejzat ani nebudou, jo? Proč? Co? Aha. On mi dal klení, aha, no. No tak tomu bych stejně neuniknul, že jo, když je u mě dáme, takže tomu nešlo zabránit. A to klení bych právě chtěl, to bych dal teďka vidlákům a oni by zapíchli tamhle ty lučišníky. No, mám dva. Mě uspal úplně nesmyslně tady toho, nevím proč. Já jim uspím tyhle. 103 už jich má jenom. Se tady vždycky takhle povraždíme, mně nezbyde vůbec nic. A on tam přijede s novým, který má zase všechno. Kam to zabíjet? Tady aspoň co trefím, no. Paní, no, on si je posílí. 95 jich má. Uspaných. Já mám dva lučišníky a ty zabijou 10 vidláků. Teďka jestli bude střílet, 84, to je furt strašně moc. Bude spát. Masakra, teď už na něj nemůžu kouzlit, tak teď už si teda zastřílí, 71, no. To bude zlý. Tak teď asi budu muset vylíst. Asi jdu, no. Radši se jdu. Si vystřelím. A ještě má velký štěstí ten páprda, co si doteď nevystřelil. On zabil jenom ty dva moje lučišníky, tak to neudělal úplně chytře. Zbytečně vyplejtval. Kolik mu jich zbylo? 60? Jo.
A teďka si zakouzím něco na sebe, ale... Svatej nebo paralýzu na něj. Že by mi to nevoplatil. To spíš na sebe svatýho. Teďka, já se ho neprocpu, ale takhle. Mám jednoho, jo, takže... Jsem čekal lepší teda věc, tohleto. A mě sem přilepí. Nevím, co tím sleduje teda. Dobře. Ještě jednou. Jeden mu zbyl. Pěkně. To byl dobrý útok. Jo, tenhle se do toho taky pouští dobře. Tak, jak dlouho on bude tady ochráněný proti tomu kouzlení? Tyhle to asi moc neudělají. ...47, to než tam dojdu... Sakra, teď už se bojím vidláků spíš. Já asi vidlákům dám paralýzu totiž. Všichni chcípli. Jsem myslel, že budou víc výdržný teda. Tak ty už nebudeš střílet. No a tenhle bude útočit na všechny okolo, to se mi taky moc nelíbí. A navíc tenhle je slabý, já s ním asi útočit nebudu. Takže nic. ...26... ...lučišníků. Mám odvážný lidičky, chtějí chodit dvakrát. Ty už nejsou nebezpečný, tak teď hydra. Měl nějak dodělat. Mohl jsem něco zakouzlit, no. Poslední hydra. Ježiši Maria, to je parcha. ...2800 zkušeností. Jako zkušenosti mi tady nabíhají rychle a dostanu znalosti plus jedna, že jo? Síla kouzel plus jedna. Aspoň co. To je jediný, co mám, když už nemám lidi. Den 3. No teď už to ale nestihnu nakoupit. Já to zase přežil nějakým zázrakem. Horda. Několik kyklopů. Tak teď už je to jistý teprv. Ten tam dojde. Tak jako... Před chvílí jsem měl aspoň malou armádu a on byl silný a přežil jsem to. A teďka mám nulovou armádu a on je silný. Ne úplně moc, ale na tuhle armádu, jo. No, mám 3 postavy. Takže teďka už je to 100%. Jestli teď i to přežiju, tak už opravdu... To nemůžu přežít teď už. Já si nekoupím ani vidláka. No, to nejde přežít tohleto. Kdybych postavil aspoň nějaký kouzla ještě. Nemám ani krystal, ani síru nemám, jenom šutry a dřevo mám, hodně teda. Takže s Bohem. Teď on si na mě dovoluje už od začátku. To je 150 lodí, to není možný. 52 prasat, to by mu stačilo. Je slabý. 8 kyklopů, no.
Vlastně, střílíš si dvakrát ještě. No, tak ona to střílí do prasát, protože mě to chce zabít, takže já musím uspat prasata. No, tohle už nepřežiju, protože 8 kyklopů nezabiju. Tady to všechno ostatní, ani 32 těch pračlověků. Taky jsem zabil, 35 prasat ještě. Tady můžu chvíli uspávat. Sice hezký, ale jaký klub mě to tady vymydlí. I kdybych přežil dáme ty pračlověky, což se mi nezdá, tak jaký klupa nepřežiju. Ještě mi to tady odevře cestu rovnou před zobákem. Smažil mě nějakým kouzlem. No, co teď? Teď musím zaparalizovat tohle. Seřezat ho. Než má 8 a já mu nezabiju ani jedno. Jak to, že útočí, když byl paralizovaný? Co to je tohleto? To ani nefunguje nebo co? Je paralyzovaný. Tak do něj říznu. No, a jak to, že teďka to funguje? No, teď se začínám bát. Prasata jsou mimo nebezpečí. Nebo já teda před ním. Že já ho uspím. Já jsem ho měl asi uspanýho předtím, že jo? Já uspím. Jdu pryč. No, co tady s tím? No, jsem tady obklíčený, já potřebuji pryč. Ještě posílil. To je strašná postava. A když jsem ho měl já, tak mi to nějak moc nepomáhalo teda. Se smažil mě nějakým plamenem. No. Rozdrcem. Aha, už jsem ještě neviděl tohleto. Přeji si opakovat tento scénář. Což je 3 hodiny, jo. No. No to je blbý. Sakra. Takže já to zkusím ještě někdy potom jednou. Na začátku zkusím prostě... Nevím co, jako neutočit. Syslit si ten jeden hrad. Nebo jestli rychle mám přejít do útoku. Někam odplavat rychle. Jsou takový dvě taktiky, co mě napadají. Ale když budu takhle v jednom městě, tak to hraju vlastně proti 3 a ty tam budou furt posílat další a další hrdiny, stejně jako se to dělo teď. Sice bych byl trochu silnější, kdybych neútočil na to město a... A kdybych to... Nebral ten artefakt jeden, ale... A nebo naopak, že jsem měl sebrat tam ten nějaký lepší artefakt na vyšší útok nebo něco takového. Já dám radši jo, že chci opakovat. A hned si to uložím, abych si to potom mohl načíst. Takže uložím tady já 8. No, a jinak mě nenapadá, co s tím, ale oni se dali jiný artefakty, jo. To
tohle byla asi nějaká obrana. No, zkusím ještě jenom teďka takhle rychle někam doběhnout. Tady postavím něco. To nejde rychle tady nic udělat, protože tady nic nepostavím, že? Já si koupím akorát knížku, tady nějaký mamlase, tady druhý mamlase. No, tím jsem skončil a tím nic neporazím. Tady vyrazím dopředu, rychle do toho hradu. Cestou si vemu z lodě. Tak všechny. No a tady jsem skončil, protože tady neprojdu. Takže budu chtít napadnout, no tak tohle nemůžu v životě pozabíjet. Co mám vůbec za kouzla, ani jsem se nepodělal ochrana. Co to dělá? Vyšuje obranou sílu. Rychle tady nejde udělat nic. A pomalu bez toho, abych vystrkoval rušky. Takže jako naběhnout rychle do toho města, zase ono by tam nic nebylo. Kdybych to ubránil, třeba to spodní, pokud je to jenom osada. Všechny jako dvě města aspoň. Aspoň by je neměli oni. No se nedá stihnout. No tak nevím. Tak uvidím, příště bych zkusil spíš kempovat v baráku, oni by tam ke mně chodili, zabíjeli by mě. Chtěl by to aspoň ten jeden důl mít, no to asi těžko, když jsme to teďka viděli. Ale tam bych si mohl třeba odskočit aspoň. No tak nevím, zkusím příště kempovat, no. Tak uvidím. Tak zase příště.